Počkej, Maja, já tady mám už udělanou postavu. Protože jsem to testoval, jestli to funguje. Musím je dát novou, že jo? Musím je dát new game! Tady by pak měly být ještě někde titulky to. Wow, máš dohraných 365 her, wow, já nedohrál ani jednu. I víc jich máme, jich mám 420 plus, tam jsou totiž dva sloupce, které jsou jenom dohraný videohry. Hail to the king, baby. A Málek, dík za 52, Radar, dík za 4 roky, čus. Já to ochladím. Let's go. Answer. Do you wish to restart the game from the... To je ono. To je ono. Tak já se ještě jenom podívám, jestli mám hozený titulky. A můžeme začít úplně od začátku. Každopádně to je hra od Rockstar Games z doby, kdy ještě dělali jináčí videohry než Red Dead a GTA 8 let v kuse. Bylo to v době, kdy vydávali i hru ročně, dokonce některé roky i dva. A zkoušeli i nový koncepty. Tak tohle to bylo, že udělali jako GTAčko na škole. Takže spousta zlodějíčků, gangů a tohle z toho podplácení. Takže je to hodně dobrý, je to taková kultovní klasika, takový hidden gem. Let's go! Jimmy, please say something. James? What? Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers. Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather. Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald. That's enough! I've had it with you, you little brat! Grille hned odčívá. You've upset your mother. I've got half a mind to beat you. Half a mind is right. Suddenly he realizes. I can't believe you, you little monster. We'll deal with you when we get back from our honeymoon. Next year. Co, mama jde prostě na líbánky? A je tam rok? To je nejhorší noční můra, jsem zpátky ve škole, ale tentokrát byl King. Hustler. Here we are, boy, Bullworth Academy. Podílel jsem se na lumpárnách na půdě školy, zatkněte mě. I'll think of you from our cruise ship. Whatever. Ne, nikdy jsem tu... Hrál jsem tuhle hru asi hodinu, než to tak moc crashovalo, jsem se na to... Proč tam byl tlustej kluk a holka se mu smála, co je po hlavu vyšší, jak ona má nohy, jak modelka. Ne! Mom, why did you marry that phony? What is wrong with you? Oh, I can't believe this. You must be the Hopkins boy. To je ředitelka. We've been expecting you. Welcome to Bullworth Academy. I'm sure you'll be very happy here. Very zástupkyně. Happy indeed. Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys. I've got a man to make happy. The headmaster is expecting you, Hopkins. In his study. Okay. His study is over there, boy. In the main building. Ah, děkuju. Don't keep Dr. Krabblesnitch waiting. Kámo! He's a brilliant man. Myslíš, to se jmenuje Krabblesnitch, to je doslova bradavický jméno. To je jméno, jak který by vyloženě napsala Rowlingová. Kdyby to byl žid, tak se jmenuje Goldsnitch. Tak, ta hra je loknutá na 30 fps, protože ta PC verze a vlastně všechny verze dělají trable a některými se nejdou dohrát, když to máš na 60. Takže dnes budete mít autentický konzolový gameplay. Zajímalo se to dá projít? To nevím, teprve jsme začali, ale jestli už chceš exit, tak... Jo? Jakoby... Nikdo ti to nedrží, brosky? Fakt, jakoby, opravdu, ty vole, tady je takových nějakých streamerů. Jsou super. Tak. Pravo nahoře je mapa, životy.
OK, kombíčka. Jump, jak je sprint. Dobře. Je čas se zabydlet na škole. Já vůbec nevím, co se tady v té hře dělá. Já jsem viděl vždycky jenom klips, jak tam prostě... Vole, oni... What the f? Co je? To prdele. Chat, prosím vás, nesoustřeďte se na to, že první kol jsem začal být i ten černej. Nejdřív si uděláme kamarády. Kombíčko. Ty pičo. Ty červený letečky na radaru, to jsou prefekti, kamaráde. To jsou prefekti, ty pro mě, ty si mají přijdou mě rozfákat držku. Plus Vertis. Nehrál tohle Fly Gun? Nehrál, on ví, že to je zakázaná hra. Easy. Existují videa z Bully, kde mlátí jenom ženský. Ještě ženský, který řekni, že ženský, který mu odmítli rande. To by bylo based. Můžeš skopat i na zemi. Si bude potřeba přehodit webku, jak to myslíš? Jde se schovat do kontejneru? Pod mapou nejsou, možná bohu hodiny, ale teď tam ještě nejsou. A to kolo ukradneš kdy? Kolo budeme muset stopro ukrást. Webku máš na mapě. Chat, a jakoby když jsem ji ale posunul, tak stačí říct, kdy ještě níž, ne? Hippoparaterius mu dík za Kiliáši, děkuju. Jerry dík za dva, děkuju ti. Vlastní tu zesku po prdelce. What the fuck, chat, je jim 12! OK, boys. Očividně developerům někdo ubližoval ve škole. Chat, lidi, kteří dostali šikanu ve škole, jsou pak buď umělci, nebo rockstar developeri, nebo streameři. Tady policie, jste obklíčen. Okamžitě přerušte hraní této hry. Vyjděte s rukami nad hlavou, odložte myš a klávesy... Kámo, ten tlouštík, jak instantně jde něco žrát. Chlapci, já nemůžu za to, že vyloženě jsem tu hru měl spuštěnou 3 sekundy a praštil jsem černocha. Je to rockstar hra, takže buď za něj hraješ, nebo je tohle druhý řešení. Ty pičo. Čet. O můj bože, tohle je moje crush. Proč se mi vysmáli a odešli? Chat, v pohodě, já musím nejdřív vyupgradit svůj školní kred. V klidu, chat. Hele, za chvilku budu vyloženě hustler Rizzler. Tyhle, ty mi se tady začínají tím, že vlezeš na žlutý kolečko. Tohle je prostě San Andreas ve škole. Yes. So you must be Hopkins. Ředitel. What? What? I meant yes, sir. What? Very good. What? Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff. Oh, I'm scared of you, Hopkins. Come on, give me a break. Yes, I've never met a boy like you. Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you? I don't know. Because it's my calling. It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you. At making you into respectable members of our community here at the Academy. I've got a good feeling about you, boy. A feeling you and I are going to be great friends. Takhle vypadala tvoje konverzace s ředitelem, když se tě ptal, kolik bereš. Miss Danvers, are you back yet? Jako já jsem kvůli tomu nešel do ředitelny, ale bylo to ještě horší, on se mě na to zeptal na začátku češtiny, kdy bylo 30 lidí ve třídě. No more than you deserve, headmaster. Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired. Certainly, headmaster. Come along, boy. I haven't Čau, got co znamená sus? To znamená, že děláš obličej, že někoho podezříváš z toho, že ti ukradl čokoládu. To, co mi ukázal, we will clean it for you. So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers. Ty právníci jsou nejhorší, co z té školy vylezlo. And that old creep thinks he can tame me?
We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them. Já versus ředitel. Kapitola první. Noví kamarádi, noví nepřátelé. Co ti jebe? Co ti jebe? Čet, vyloženě, představte si, že jste já. Je vám 18 let, jste na střední. Sednete si s tím, že čekáte, že se vychrápete během češtiny. Přijde ředitel gymnázia. Actual ředitel gymnázia. Přijde. Hodí třídnici na stůl. Postaví se před tabuli, podívá se přímo na vás, předoslá celou třídu a říká: Fischer, jsem slyšel, že rozjíždíte sidebiz. A já: aha, proto jste tak nevyspalý, že? A jo, jsem to schrápal, kámo, prostě bylo natáčení perný. A já: jo, bylo, pane řediteli. A on prostě DDS před celou třídou. A kolik to tak teďko háže měsíčně? A já úplně: no jako ne, já úplně, kámo, zeptal se mě právě ředitel gymnázia. Před úplně celou třídou, doslova kolik jako beru? Ale to normálně prostě klasický. A jinak byl v pohodě. Dalo se s ním bavit. Nebyl tak dobrý jako třídní. Ten se jmenoval skoro stejně jako já, ten se jmenoval Fischer. Co děláš, ty mrtko? Ten se jmenoval Fischer a na ležáku s náma klidně šel na pivo, nebo s náma hrál karty. Belixone, jík za 50, kujků. No hovno, co si to rozjel, AG? Konečně můžeme vidět, jaký by tvůj průchod školou. Belixone, jík za 50, kujků ti. Co jsi mu říkal? Co jsem mu já řekl? Já jsem mu řekl, no nestěžuju si, ale neřekl jsem mu přesnou částku. A snažil se to... OMG! Ty podkoleng... I love... Čest, to je moje GF budoucí. Jaký to? Jaký riznu? Jaká je klávesa na riz? Počkej. Left alt je palec nahoru. What's your sign? Wanna tell me? Go for the juggler. Tohle jste v píči, já nemám žádnej street cred. Čet, já nemám žádnej street cred. Musím je to vylepšit. Holky tady, ty jsou jak terkla. My daddy is rich, but I suck. Takže tohle je jakoby průměrná soukromá. Vojta, když půjdu okolo tebe, jak ty holky můžeš chytat za kalhotky. Čet jim 12! Tohle hra, já už chápu, proč je zakázaná. Nesmíš říkat žádný sexuální hlášky, nesmíš říkat 4 hodiny celý, žádný sexuální hlášky. Vyloženě tě klipnou a šipnou Twitchi, budeš obviněný za pedozločiny. Vyloženě nemůžeš říkat žádný sexuální hlášky, všem je tady v týhle 12, je to doslova škola, je to škola. Čet, tohle bude dost možná jeden z nejtěžších streamů ever. Co, miluju králíky, jsou tak nice. Ten někde chodí Denisa vyloženě po té škole. Já si jí zeptal, hele, nechtěla bys mi udělat pomoc s úkolem z biologie a ona, seš zklamání. What the f... No nic, boys, jdeme radši to. Odcházím. To jak má rozepnutý ty kaloty, ten tlouštík. Kamu, kdo do prdele takhle chodí? Rizzler Jimmy Fischer. To je top. Tak. OK, chat, jdeme se ubytovat na chlapecký koleje a převlíknout se do školní uniformy. A musím ale získat nějaký street cred, protože do píči, ty holky mě totálně likvidujou. Ach, kurva. Guess what time it is? Yep, time yep. To kolik jich je do hajzlu? 5 na 1, vy sráči! Ta kombat hudba slapuje. Okej, okay, útok. Pane Fischer, jen vás chceme varovat, pokud budete u každé školačky říkat dlouhé o můj bože, anebo cokoliv sexuálně orientované... Můžeš ho hodit, můžeš ho kopat na zemi, teď s ním bojuj, sleduj.
To je ono, miluju to, když můžu mlátit děti. A teď finisher, finisher! Uděj mu. Jo, jo, první mu na hlavu, dělej, pomáda, debile! Ten je tak zesměšněnej, že se teď zabije. Co ti jebe takej... What the f... Komu jsem nainstaloval King Konga? Break it up! Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately! Co ti jebe, já jsem vyloženě nasral Hulka. Ty bude na mě naběhl jak neandrtálec. Krupe, dík za 3, rakeďáku, dík za 20, policie České republiky, dík za 50, boys, seriózně, já se budu krotit. Hey, you're the new kid. Yeah, what's it to you? Friendly, ten aren't you? Can you break, loser? Poznám podle uniformy. Hey, relax, friend, you're all pent up. Go easier, they put you on medication. They did to me, boy, nearly sent me insane. That's fascinating. Now if you'll excuse me. I said relax, friend. Get off, man. Listen to me, tough guy. You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend. Trust me, in a place like this, you're gonna need friends. So it's up to you. You gonna play nice or what? Yeah, sure. Good. So how about I show you around? Ah, prohlídka. Kde máš pěkný nováčku? Kostým tohle týpka při Halloween misi ever. Zjistíme. Proč tady jsi ten tlustej nerd, ty vole? What the f***, proč píše... Proč reálně mě tady dropuje, že mě nenávidí, když já jenom existuju? Chat, tohle stojí... Chat, jak moc... OK, boys, kluci školou povinný. Kluci školou povinný, jak moc real je tadyhle sto ve vaší škole? Je tohle sto váš average středoškolský zážitek momentálně? Vyloženě do mě strká frajer jenom protože existuju. Paráda, televize, paráda, kola. Tak, můžeme si vytočit kolu. Minus dolar, já tady mám i prachy. Ty vole, já už mám jenom 42 dolarů. Nikdo nemá rád bohatý, rozmazlený sráče. Jo, jo. Tak, teď se jdeme převlíknout. Ta varna tady! Jesse, je čas si vydělat, ty vole, tady na pobyt na kampusu. Tak, change clothes. Školní uniforma, let's go, accept. Ty vole, vypadá fakt nadšeně v tomhle tom svetříku a košilce. Hey, how you doing? You must be the new kid. I'm Pete Kowalski, Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing. I've been here 5 minutes and already people want me dead. Even my parents didn't hate me this quickly. Well, welcome to Bulworth. It's a dump. Great. Ani moji rodiče mě nenáviděli takhle rychle. Yeah, we're halfway decent because I'm really bad. Give up the tough guy act, pal. Hey man, what's your problem? Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, about me. Oh. I see you've met the dorm's mascot. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school. Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy? Why don't you leave me alone, Gary? Tady jsou prostě vymyšlení kamarádi, Fembojové, západní civilizace. Kamo, tohle hraje masterpiece. I'm really self-important now that I finally hit puberty. What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he... passes through Bulworth on his inevitable journey to prison. Look, I gotta unpack. Would you guys mind getting out of here? Oh, now look what you've done, Pete. Nechápu, jak mohli být Rockstar Games takhle woke už v roce 2006, nebo kdy to vyšlo. Varden, dík za 50, děkuju ti. Matrix, dík za 55, děkuju ti, bratře. Honzík, dík za Primoše, děkuju ti. Vítej tady, chat, víte, že? Košile je back, taky je back September, což je... doslova ten měsíc, kdy můžete pořídit úplně nejlevněji saba, klidně i na další půl rok. Tak, savebook, jo, čet, jsou tady manuální savey, jestli ta hra crashne před savem, tak ji roztřískám do sraček. Delete. A save. Ano. Tak. 0,81% hry splněno. Dobrý. Decent.
Tak, následuj hvězdičku a tím budeš mít available, ten budeš mít novou misi, available tasky. Let's go. Resty, dík za 15, díků ti, bratře. Warden, dík za 50. Dobře, ale když už zatáháš holku za tu sukni. Čet, já nevím, jak se to dělá, já chápu, že vy jste nadržený bastardi. Jste vyloženě týden na škole a už každá vaše spolužačka jenom myslíte na to, jak byste jí prcali. Ale já nevím, jak se to dělá, já jediný, co umím, je jí zaměřit a dát jí palec nahoru. Počkej, tady jest, to zkusím. Kurva. Ne! Proč jsou na mě holky tak zlí? Co jsem si to vybral za hru? Začni mi si, tohle je tvoje škola. Let's go. To je šikanuje tlouštíka. Jimmy, ukážu ti, jak to vypadá v tomhle vězení. Kamu ta znělka z té hry je doslova, jak kdyby si hrál hobo někde prostě na superhrách. Což mi připomíná, v té hře, jestli se nepletu, tak by tady měli, jo, tady jsou doslova bezďáci, co tě učí nový chvaty. Oh, to je ta gorila. Pokud je na tebe někdo, pokud je agresivní, můžeš se mu omluvit, ok? Please don't hurt me. Your money! All of it! Já mu prostě dám prachy. Ne! On mi dává žhavení lebky! Čeho mi vzal $2 a ještě jste a stejně mi dal? Žhavení lebky. Hej, tohle je nejhorší škola ever. Mám dát tu hudbu trošku potišej, aby byly slyšet dialogy? Nebo jich chceme se zatím užít, protože to goofy je z hudba, če? Let's break into it and steal something. That'll teach you. Oh, chat, já ho pořádně vytrolím tím, že mu vykradnu. Vyloženě mu vykradnu skřínku. Počkej, co to tady je za plakáty? Nebuď nerd a vol teda, aby byl prezident k tadyhle z toho klubu. Co ti jebe? Ted má vyloženě dvě holky. Two-time back-to-back champion. Vypni kameru a mic. Chat, co byste vypnuli sebe? Už se znáš s Tedem? Lockpick, ok, to umím. Teď jsem hrál Starfield, nemůže to být těžší. Točit doprava, točit doleva. Tyba, ten citlivý, kurva. Kamo, já se skoro nedotýkám myši, to je tak citlivý. Aha, no tak pojď ty, děvko. Tak, jenom tě takhle trošku protočím. Ještě krapítek. Už jsi cvaknula, viď? Tak jo, ještě tě trošku pozlobřím. Tak, jsem vevnitř, baby. To jsem to ukradl. Bulwark cap. No cap. Tvůj trouble meter je vpravo nahoře vedle mapy a naplňuje se, když děláš skopičiny a zločiny. Prefekti jsou červený a budou se tě snažit bastnout, když tě uvidějí. O kurva. Čet, rychle, dičneme to. Co tady ten černok bije tlustěvka? Schovejte se do kontejneru. Teďko, není vidět pod sukní, kurva! Můžu vylíst? Okej. Okay. Če, já nechápu, proč ty developeri dělají tak žhavý modely školaček. Jakoby, co tím zamýšleli, vole? Co je tady? Ernest, okej. Okay. Tady je další prefekt, co mě chce zbastlit. Počkej moment, musím už dát tu hudbu trošičku níž, ale lehoučce. A dáme si dialogy, vejš. Podle loru jim je 19, easy, chat, vole, lore bys mě kryjou. Tomáš, dík za půl roku, chvípe, dík za 32. Nebudeme hned šikanovat tlustou holku, že ne? Nebudu doslova mít první misi šikanovat tlustou holku. How you doing?
problém tlustý holky, někdo jí ukrad čokoládu. LOL. Chat, vyloženě, podle mě, lidi teď koutají z toho streamu si říkají, kámo, no jistě, starý dobrý rockstar hry, kde ještě nebyly woke retardi všude, kámo, nebyly žádný kvóty, píčo, žádný LGBTQ, 4K, HDTV, no píčo, chlapi byli chlapama, ženský byli ženskýma a mohl si tlustým říct, že jsou tlustý a mohl si z toho mít prdel, no jistě, based as fuck videohra. Kámo, včera jsem potkal úžasnou holku. Prostě pod mě se toulá a ve dne spí a její oči vědějí víc, než mi došly mi slova. Já stál tam jen s touhle jedinou bych zemřel, s touhle bych zemřel v jedinej den. Jendo, a připadá ti občas, že lidi svítí a my stojíme ve stínu? OK, kdo má tu skurvenou čokošku? Počkej, až zjistí, jestli tady můžeš doslova líbat s klukem. Yes! Tohle je nejlepší videohra, to je vyloženě jak moje střední. Počkej, moment. To je on. Konstantine, co to žereš? Zesměšnit ho nebo ho pozdraje? Já ho zesměšním. Ty pičo, takovej flusanec. Viděl, jak mu to vohodilo celou ruku. Takovej skvirter. Co ti jebe? Kamu to byl kemr, co ho šetřil normálně celý odpoledne. Holy shit. To bylo lubrikantů normálně na celou dívčí kolej. Pepe, díky za 7, děkuju, bratře. Kéž by mi poky takhle plivla do ksichtů. Ne! Chat, nebudete horny tenhle víkend. To udělám Vojtovi na Mad Mom Party za roky šikany. Tak. Tady je čokoláda. Bůh! Co? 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 Sheesh. I'll remember this forever. You actually kissed him. He actually did that. On ji opravdu políbil. Did I just do that? Boys, může mi někdo kurva říct, proč to není takhle jednoduchý IRL? Přineseš čokoládu holce, dáš jí to, bam. A instantně jsi na první nebo druhý metě. Chat. Ty, jak jsou videohry nerealistický, mě začíná srát víc a víc, vole. Takhle to funguje, ale jenom u tlustej holek. Čet, to je vyloženě fetfobní. Vojtas vyloženě je někdo z Twitch týmu v chatu. Čet, nikdo nic nepište. Nepište doslova nic o těch holkách tady. Čet, hrajeme úplně v pohodě legální hru, která rozhodně není zakázaná. Co se stalo? Já jsem slyšel nějaký hrozný řev. Třeba je fanoušek téhle videohry, prej nikdo nehraje vždycky. Tak, co je další quest? Sorry, tahle hra není zakázaná. Hele, už jsem políbil první holku a to jsem tady chviličku, jsem docela rizzler. Ona se s ním nelíbala, ona ho zatím jen ochutnává. Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal. Over there we got the nerds. Nerdi, tam jsou vyloženě, to je Jaroslav Sejmášov. They're actually sneaky bastards. Their turf is the library. Jejich území je knihovna. And those are the preps. They're all money and condescending attitudes. Yeah, massively inbred and completely brainless. Very observant, Jimmy boy. Okay, pracháči. Now over there are the greasers. No jistě, masňáci. Or at least try to look tough. Wouldn't advise messing with them. At least not yet. They hang by the auto shop. Okay. And last but not least, the jocks. These guys bitch sipači. Definitely avoid them. Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys. You'll learn. Vojto, já vím, že jsi zoufalý, ale vážně musíš být nadržený z toho, že ve hře líbáš holky, kterým je 12. Bůvé těch teplácích je ti vidět, jak ti stojí sus. Není! Čet, to, že mám bílý tepláky, neznamená, že jsou průhledný. Zvoneček na radaru je místo, kde máš svůj další hodinu. Ranní hodiny jsou od 9 a jdou až do 11.30. OK, použij hodiny, aby si zkontroloval čas. Don't be late, do 9.30 tam musíš být.
Če tohle je jako Kingdom, kam tam je se v klášteře? To je pomáda, ty vole. No, teď říkám, jsou masňáci, jsou gríseři. Kopič, dík za 27, děkuji ti, bratře. Cyberpunk, dík za 4 roky, Risa, Bu, Jendos, dík za 50, Pelixon, dík za 50, Pepe, dík za 7 měsíců. Lololo. Pesuju to, jdu domů. Ha, osamělá ženská. Počkej, tady byly ty... You're an idiot, you know that? No, nothing, nothing. Já jsem jí vyloženě chtěl zatáhnout ty spodňáry a on jí místo toho řekl, že je retard. I tady byla ta ikona. Ty vole. Wow. Tak já nevím, jak se vaše ty vole běžná interakce se ženou dostala do hry, ale... Chemie, první co děláme je chemie. Jdeme vařit. Jasné, let's go. Ty píčo, tady jsou tyhle minihry, no to mě vyhul. Čet, naštěstí já jsem hrál Guitar Hero a měl jsem na něm Master Rank a vzádnul jsem Master of Puppets celých 7 minut bez jediné chyby, takže sledujte, jak tam nabouchám. Samo, ale ten jede! Yes! Udělali jsme píko! Čet, to je první hodina, doslova každý školy na školy v Ústí. A, Firecrackers! Ahoj, odkud máš tu košili? To je High Street Beast. Tohle z toho je doslova Balenciaga High Street Drip, tady jsi byla za 1500 euro. Levy, můžeš hodit cracker, ukáž. Co ti jebe? Zrušná bomba. Tak, co dál? Počkej, co můžu udělat tady? Koupit oblečení, aha. Clara Shimo, děkuju ti za 23 měsíců, děkuju moc. Barbarian, dík za 50, děkuju ti. Co chceš, sráči? Počkej, já defuznu situaci tím, že mu dám dislike. Aha. Bite me! Dobré, a co ty spodňáry? Počkej, čet, ticho, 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 nic neříkejte. Shut the fuck up. Teď jsem to udělal! Hej, štípnu! Počkej! Moment, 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 držte ho půjčet, počkej, já potřebuji perfektní místo. Do ajzlu! Stůj na místě! No výborně, Grunda, vy dneska excelujete. O kurva, tady je prefekt. Kde je teďko quest? Hej, to je mapa jak z GTAčka! Nevíte nikdo proč? Tak, odcházíme. Afternoon class. Počkej, co? Ne, to je tady. Afternoon class jsou od jedný do toho the setup. You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy. I'm just trying to fit in. By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bulworth way, boy. Yeah, you could have fooled me. What? I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs. Nonsense. That's just school spirit. Hijinks. Why, in my so day, we thought nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something. Fine. Can I go now, sir? On your way. Za mých mladých let jsme hnedka mysleli na to, že vykastrujeme nováčky. What? Shut up. Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here. You better not. On mi vystřelil v oko, protože jsem mluvil s ředitelem. Chyť toho sráče! Nenech Davise, aby se dostal pryč. Rychle, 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 rychle. Ty píčo. Ty vole, to je sprint. No jak může být tak rychlej? Ten MF je reálně mega sprinter. Co ti jebe? On má čas ještě srazit nerda. Mám tě, ty krbečku. A kurva. Počkej, počkej. Kde je garbage bin? Tady, to vidím. Počkej. Moment, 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 moment. Moment, moment. Ha!
Jel tou prdelí do koše. Já nevím, no, jakoby. Příjemně, že se nějak nebavíte u téhle té videohry. Neviděl jsem ještě ani jeden jediný megalul v moment, kdy jsem doslova někoho hodil do koše. Godovi, dík za 10, děkuju. Felix, na dík za 50, děkuju. Ještě mu dej petardu, když tam teď sedí. OK, dostal prank. Třeba jít dovnitř. Ty pičo, otevírání tím, že drtíš Erko. Ha? On mi furt utíká. Run. Oh-oh. Tvoje máma mlátí silnější jak ty. Co jsi to řekl být? Já ho nemůžu grabnout, on je velkej. Ne, počkej. Můžu. Dobrý, ještě jsem ho zhejtil, ale slovně. Tohle jste jak Sleeping Dogs doslova. Můžu ho tady omlátit o stůl? OK, tak ne. Čili já po něm jdu jak Nemesis z Resident Evil a po něj kurva, ty piču. Čili se mě to prohrá hnedka první misi. Co to tady leží? Ty vole, nejde tohle použít? Kdyby si vzal třeba cihlu a někoho zbyl cihlou? Nekopej jeho, vole, dodělej toho, který ještě stojí. Ta sedla. Boss. Ne. Musím dát tu hudbu trošku potišej s toho dbařve, jak debil. Pick up weapon. Seberou ty plechovky, piješ je automaticky. A když mám tu, když mám cihlu, tak s ní jdem mlátit nebo s ní nemlázíš? Potřebujem toho víc. Ty vole, výchov od popelnice! Jsem kapitán Amerika, bratře! Viděl jsi to? Jsem vyloženě Chris Evans. Kdo říká, že ne je gay. GG. You best! Bully respect minus 5? Počkej, bylo to jako plus 5 nebo že minus 5? Aha, podle tvých tásků získáš pozitivní nebo negativní. Aby ses podíval, jaká strana tě respektuje, mrkni si na status. Shit. Truancy means you are skipping class. If prefect busts you, he will send you to class. Já mám bejt na hodině. Já mám teď bejt na hodině a nejsem. Smrad bomby. Cože? Kurva. Snipruj ho. Au, mě kopnu do šešky. Tady ten soundtrack je mega. Co ti jebe? To jak jsem se rozsekal. On mi dal high kick. Česně mi je přijím moc fér. Najeb ho sráče v kožence. Do piče. Chat, vzhledem k tomu, že tohle je simulátor střední školy, tak já tuhle hru dohraju do poloviny a pak odejdu, chápete? Kurva! Ah! Ty vole, jak může ve full sprintu mířit s prakem? Co to kurva je? Ahoj Vojto, užívám si tvůj stream, navíc k tomu nosím kvake čapku pro lepší náladu. Kde mám školu? Kde mám hodinu? Tvoje životy jsou docela low. Oh shit. Můžu to uložit? Můžu to mě uložit, kdyby to náhodou crashlo, protože u téhle hry nikdy nevíte. Ta-da-da-da-da. Ty vole, už skoro 2% hry, hotový chat, GG. Ty vole, gumový náramky, čeky ho. Chat! Všechno Gucci, hra, běží v pohodě, vidíte všechno. Jste absolutně zažraní do gameplaye. Semirus, dík za 50. Dneska všechny donors, tak máme 20 V klíčů, Top Dono klasicky má package a to je všechno. Jinak jsem rád, že jste tu. Zítra je ofíček, v neděli budu buck na nějaký nový Altef 42 mapy.
Takže teďko pojďme na další misi. Lov už zase. Čeho, to je jeden day of týdně, idioti, ok, taky musím žít nějaký život. Glowing bulletin boards. Jsou tady důležité informace, ok, například. Check back for new messages. Noví studenti, principal, warning classes. Ok. Ne, nemusíš. Jo, musím. Začni misi Prak. So that's a good idea, right? Yeah, okay, alright, sure, I'll do it. Snifa. Hey man, what's going on? Not much. I was just telling Petey here about my idea to take over the school. I mean, my plan for us to take over the school. My převezmeme úplně celou školu, boys. It's just a little something I came up with. It's sink or swim, my friend. Já umím plavat, učil jsem se to. You gotta let the losers drown. Why don't you guys leave the thinking up to me? What? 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 What the? Can't you say anything else? Mával rukou. You know what, Petey? You were right. Jimmy is pretty dumb. What'd you say about me? Whoa, nothing. No, no, no. All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools. That's all. Relax, James. All he said was that you must be dumb. Or maybe you're all messed up because you came from a broken home. What'd you say about me, dwarf? Come on, dude. Chill. No, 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 no. Gary's taking really everything out of context, man. Welcome to the game 2. Už jsem hrál, dohrál. Už jsem na to měl peak. Don't lie, Petey. Don't. You lie. Because you know what happens to liars? Viděl jsem zapnul před 50 minutami. We kick them in the balls! Boom! Come on, Jimmy, let's go see how good you are with this smoke slingshotter. Máš plánu zítra? Jdu do divadla na hru. Nothing escapes my notice. I hear everything. You and me, we can do things. Ty pičo. To bude šikana. To bude šikana. Hey, Jimmy, follow me. Old school autobus, nice. A tady ještě tady košily, jo. Jo, jdu. Je tady furt někoho šikanou a pijou. Nevím, z jakého roku je tahle hra, myslím, že to bylo na PS2 ještě. Myslím, že nějaký 2005-2006. A tady je ta hra jako na PC, nevím, jak vyšla tahle edice, ale podle mě taky nějak 2006 nebo 2007. No jistě! Ukaž, že máš skill. To je mega píčovina. To se nedá... OK. Můžu jít dovnitř? On odevře dveře autobusu tím, že do nich kopne. Koule jsou nejcitlivější místo ve vesmíru a přitom tak důležité pro zachování našeho druhu. Bůh nás potrolil. No hlavně, visej ven, chápeš? Ty jsou zranitelnější. Tyry, tyry, tyry. Já nemůžu ven. OK, dobrý. Gary! Kam šel kurva ten Gary? Kudy ma šel? Asi tudy má. Šel na fotbálek? No jistě, kámo. Fočálek, no jistě. Já to ochladím. Tak, počkej. Teď vidím nějakou ženu. Sál jsem jí na prdel. Oh shit! Perfect. Run. OK, dobrý. Jsem z obliga. To se zadejchal, on se normálně zadejchal. Kumba, dík za Primeka, vítej tady, čepři, vítejte všichni. Kumbu 73, pošle tomu nějaké dvojité V, protože vyloženě je tady nový člen této komunity. Ne. Dobré, čet, to mám vás jako kurva, mám vás šikanovat. Mám vás šikanovat. Harrington House. To je dům Steve'a Harringtona z award winning seriálu Stranger Things. Pojď na starou košili, to není stará košile, to je nová košile. Co chceš, zmrde? Jo, tady to je obrovský bazén, gym. Mohl bys mě trošku přiškrtit, skvělý, nadržený chonkers. Jo, to je americký fotbal. Schovej se ve stromě a počkej, až přijdou na trénink, aby se potrolil. TF.
Vylíz na strom jak opice. Co ti jebe? Už tu jsou. Ticho, čet, ticho, čet. Ty vole, když to natáhneš, tak je to one shot, ne? Aiming mod. Ten trenér vyžranej v tom tílku, jak je buzeruje. Nerdí respekt plus 5, boys, mám u vás street cred. Tak, jaký jsou? Save Algy. A little help. No, už máme dvě mise, to je doslova v GTAčku. Skoč. Jsem prostě vypnul celý fotbalový tým, úplně celý. Halloween mi se blíží Evert. Chat! OMG, hot prcinka, já ji pozvu na rande, sledujte. Proč? Jsem si nainstaloval videohru, jenom proto, abych znovu zažil střední. Emuremo, dík za 45, děkuju. Kumbo, dík za Prima. Dobré, ale zbal už toho kluka. Přesně je chat. Už mě nebavila Kunda. Je čas si najít kluka. Tak. Přesprintíme to tady. Hned bych si na tu kurvu počkal, dal bych jí něco do pití a pak to do ní drtil celou noc, dvojtečka D. Mario, ona je tenká hranice mezi reálně tím, jestli něco projektuješ, a mezi humorem, který je edgy. Myslím, že jsi na té špatné straně. A jak všechno v pořádku doma v páteční večer? Udělal jsi drink a jsi Gucci? Tak. Tady se můžeme vychrápat. Co ti jebe, jak už to tady čadí, ty vole. Jak v Ostravě. Sejvíček. Saving the content, homie. Forza Juve, děkuju za 9 měsíců, jak to jde, bratře. Use your bed to wake up fresh. Nice. Krupík. Prostě padne a instantně usne. Tak, co je za mise? Co je tohle to? A little, malá pomoc. Co tu zas odpálil? Celko zík za 15. Malá pomoc. Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you. Shut up, Gary. You're such a jerk, man. Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. Čeho on soudu šikanuje, tady je to idiota. Actually, I think I'm gonna go cry. Počkej, vidím gamba stůl. Then I'll be just like you. Cry, little girl. Oh, look out. Here comes Jimmy. Just knock it off, Gary. You're out of line. Oh, I'm sorry. Nemám co hrát, je pátek. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Jste homies, konstantní saby. Shut up, man. Konečně zahrál, když to funguje. Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend. Čel, on vypadá jako frajer, který nikdy nevíte, jestli mu nepřepne, nezabije vás. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me. Forget it. It's cool. Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. Come on. Trolení homeless, eh? You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want. Shut up. Shflash, to gay romance. Proč ten Frey vypadá jak mavar? Protože teď bude mlátit bez děka, co už bude ležet na zemi.
This is gonna be fun. Kolik je jich za 56, díku. Harassing some old homeless guy is fun? It is. Tak, najdi bezďáka. OK. I guess. Kde by mohl být bezďák? Haló, hledám nějakýho bezďáka. Hledám homelessa. Jo, prdele, jsem si špatně na to. Co to tady smrdí, asi nějaký homeless? Proč se týpci z Mozilla baví s Mrzimorem? Ano jo, jsem zapomněl na to barevné rozdělení. Ta-ta-ra-ta-ta-ra-ra. Chat, já vám říkám, že zbalím vyloženě holku tady z té školy dřív, než skončí tenhle stream. Vyloženě, hoši, hoši. Tady, tady bude bezďák za tímhle s tím autobusem. Mě naučí nějaký tričky nový. Hail to the king, baby. Má to smysl, když jí bude 12. Chat, to je v pohodě, můžeme se objímat a držet za ruku. You're not very nice, Gary. And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates. So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus. You jerk! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here. To je tvůj táta. Just get out of here, kid. Why should I? Because otherwise I'll kill you. What's your problem? Shit. That's a long story. You got any liquor? No, I'm 15. Well, what about drugs? Takže jsme no. V pohodě. Then why shouldn't I kill you? All right then, tough guy, kill me. You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed no, by friendly fire, I could have used somebody like you. Yeah? Thanks. But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff. Cool. Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me. What, like how to get shot by your own side? Exactly. Kamaráde, tady je vyloženě karate bezďák. Najdi transistor. Twisted transistor. Hoši, musíme, reálně potřebuju za... Čet, jdeme tam okamžitě, tyhle ty bezdějácký triky, tyhle ty bezdějácký triky jsou vyloženě nejlepší move ve hře. To budou mít greaseři v Photoshopu, kokoti. Co chceš, vole? Zmrt. Musíš vejít detektiv, ani Sherlock Holmes, abys poznal, že s tebou v tramvají jede Holmes. Agresně. Tak. Papa. Píči, už zase zvoní, v pohodě. Stejně jsem nechtěl jít na hodinu. Nazdárek. Máme tady to, co hledám. O! Oh. Jsem záškoláček. Zara modí, zarvá se, už mě nebavilo být plebem. Přesně tak. Radši buď s klukem. Teda se subem. Jeden ze šesti radio transistorů, kam u toho stará, jo? A tak Kindergarten 3. No, ale od Rockstaru, takže tady jsou rasistický, teda chci říct, je tady jejich typický writing. Aristosuchus, chat, Aristosuchus byl nějaký řecký filozof. Jo, mimochodem chat, já bych jenom chtěl, vzhledem k tomu, že hrajeme Bully, tak bych chtěl vyhlásit saboplebský války během celého hraní téhle hry. Stejně jako tady jsou nerdi versus masňáci versus sypači, tak tady v chatu tento stream z Bully povoluju po celou dobu streamu bez banování a blokace od moderátorů války mezi plebs a subs. Můžete bojovat pastama, můžete bojovat názorama, můžete bojovat vlaječkama. Můžete dokonce i přebíhat z týmu do týmu, unsubnutím, nebo naopak subnutím. Kdo mi dá zapět šurák, really mad. Vy chudý mrdky. Hej sub, skoukejte, venčím si svoje peníze. Hail to the king, baby. Thanks, kid. Díky, děcko.
Luxoje, zík za 26. Čus, bratře. Kodlík za 46. Hej, má tohle nějaký alkohol? Ne, má to nealkohol. Tak schválně. Ty vole! Uppercut, jasný, a ten jsem už uměl, ne? Ne, jasně, že se nější udělat, že mám normálně zdvíhák. Najdi víc skrytých transistorů a vrať se k bezďákovi, aby si získal další moves. Chat! Řekněte mi někdo, kde je další? Naše máma je tak blbá, že studovala na covid test. Lol. Hele, řekněte mi někdo, kde je další? Jenom abych mohl mít prostě to. Abych mohl mít další move. Jsou po celý mapě. Tak dík, vole! Exone, dík za 68, děkuju. Hypoparaterismu, dík za pajedničku. Ovipe, dík za 16. Tak. Tyba, ono zase zvoní. Oh shit! Já jsem měl svoji hodinu. Jak zjistím, kde je moje hodina? To oranžový je moje hodina. Ne! Rychle, já jsem už schovat do skřínky, jo. Umělecká! Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips and it is my pleasure to induct you into the world of art. Do píči, tady jsou samý holky! Animáci, power-ups, art class. Nakreslej boxes with your pencil to expose picture. Claim as much of the canvas without getting in the path of enemy. Hail to the king, baby. So? Chat. Tady. Jsme, my, první dvě moje hodiny jsou umělecká. Abych věděl, že to je k hovnu a hnedka potom bylo vaření, abych věděl, jak udělat piko prostě a prodávat to tyhle těm opravdovým umělcům. OK, tak asi jako chápu. Let's go! Mám to za jedna. Jsem vyloženě nakreslil učitelku, přifouký trochu kozy a ona. Jimmy! OK, já už přestanu čet. Musím se začít chovat, jako že mi je 48, OK. Což jakoby je pocitově. You're sweet. Získal jsi schopnost vyměnit dárek za polybag? Dostal jsi buket a dej Angie květiny. What do you think? Sorry. Oh, Jimmy, that's so nice of you. I think I'm in love. Actual Rizzler! Do you think anyone saw? I'm clear. Oh, yeah! Co ti jebe plus 25% HP? Vyloženě, vezmeš kytky, přijdeš. Aby tě holky políbily, musíš najít květiny a čokolády. Ty vole, ty tak sexistický. Chtějí snad holky, ty vole, jenom čokolády a kytky. Děláš si prdel, vole. To nemá jako větší sny. Existují holky jenom proto, aby ty vole tě líbali a zvyšovali ti tvoje, ty vole, HP. Home economics. Vojta, líbí se mi, že tady tu hru hraje 60 minut a už se slíbal s větším počtem holek než já v životě. Uver. Tak, co dál? Lalalala, je čas na další hlavní. Já se radši savenu, protože hele, vždyť se to zatím vypadá, že ta Definitive Edition, že ty modifikace to opravdu jako držej, že to ještě ani jednou nekrešlo, ale víš co, vždycky to zakřikneš. Pojďme to radši uložit. Čer do těch procent se počítá, že musíš se sbírat úplně všechno v té hře, že jo? Ty jsi na prvním rande sex koupil XL popcorn a sám si ho snědl, to by se ani není pravda. To taky lží. Jsou takový lži, jste lháři, prolhaní.
Chat, vy jste na prvním rande s... Já zapomněl. Tak, kudy ma jdeme? Jo. Drž hubu, já tady nejsem nováček, vyloženě už mě zná celý dívčí kampus. Vidíte teplouši, doslova herní postava, co je vysoká jak Vojta, 1,56 m, ale hubenější TBH dokáže dát pusu random holce a vy ne. Chat, vyloženě ta postava jsem já, kurevská alfa, slick, kurevská alfa, slick cut, vyrýsovaný, sice relativně jako malého vzrůstu, ale velkýho srdce, Rizzler holek, chat. What the f... Co jsi někdo rozjebal? Jimmy už úspěšně dokončil všechny hodiny rizematiky. Rizematika! Nebylo tvoje první rande to, jak jsi zhonil péro v kině? Dobře, čet, ale... Co? Počkej, o čem, o kterém mluvíte? Knihovna? Jdeme mlátit nerdy? Zachraň Algy. Máš hodinu, káre? Držu. Jsem záškolák, podívej se na můj... Ew. Oh, so, you're the new kid, no, huh? No jistě. Everyone is talking about you. Oh, are they? And what are they saying? Nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary. Socio what? Sociopath, it means... Never mind. Forget I said anything. Vyčmuchal jsem já do. I need you to help me. Wait, you need me to help you? I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker. Do I look like a librarian? No, listen, I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay you $2. $2, you crazy? Make it $5. No, $2? Great, $5. Let's go, buddy. Ty vole, já jsem frajer a vyjednávám. Če, on si jde, no si jdu vydělat na sabíčka, baby. I starostá, dík za Primoše, děkuji. Úžasný, nikoho to nezajímá, pojď. Opravdu musíš močit, když jsi nervózní, já jo. What the f... Kamu jak na něj naběh, hej Algernone, prej se spochcal a dostal mu poslal bombu. To je jak ho vysprintil ten MF. Kam jako jdeš? Jak je nadšenej, že on není ten, koho někdo bije. Co ti jebe? Červený kruh okolo hodinek je tvůj timer, OK? Hej, on je prostě, on je magnet na šikanu. On jenom existuje a konstantně ho někdo šikanuje. Já fakt eskortuji Radoslava. Teda Jaroslava, mě se spojil Radovan a Jaroslav, nevím proč. Buštík nedopne ani kalhoty, stejné jako uklepnou zuby. Tohle je nejlepší hra, co jsem hrál tenhle ten rok. Ugino, dík za 10, Lukáš, dík za 50, Buštík nedopne ani kalhoty, stejně jako uklepnou zuby. Plebs, to si seriózně necháte líbit. Od nějakých bohatých sráčů, co si tady můžou dovolit, co si tady prostě můžou dovolit. Vyhodit prachy za předplatný milionáře. Seriózně si to necháte líbit. Vyhlásil bych je zpátky. Už jsem se jednou pomočil tento měsíc. Já jsem se tento měsíc nepomočil ani jednou. Yes! Nemám nepřátelé. Live. Můžu dostat VIP a jako za co? Chat, VIP se dává za to, když jste extrémně vtipný, záslužní, znám vás IRL. A to je všechno, rozhodně ne za to, že byste tady nechali obscénní množství peněz. What the f... Kamo, on prostě se musí vychcat během té mise. Oh my god! Hej, ale oni dávají hrozný komba, prvníci. Svině! Co to je za moves? Pleduj. Uppercut. Pardon, ale a zesměšnění. Toho! HP plus. Lukáš, jík za 1000 korun, pardon, ale prachy mluví pravdu.
No jistě, bohatí zase vyhráli v tadyhle tom chatu GG, Alkane. Kam už se vychčije? Máma mi řekla, ať si myju ruce. Tyhle, tohle hra. A ti říkám normálně, že v tom Rockstaru, oni pokaždý si řeknou, hele, teď uděláme hru, ale napíšeme nejvíc goofiest dialogy, jaký jste kdy viděli, a pak tu hru prostě vydaj. Tak, pojďme do té skřínky. Já tě šikanoval na škole, dostanu VIP. Če, nikdo nešikanoval. Here it is. Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bulworth is mean. Yes! Cože? Nerdi plus 5, ale šikanátoři minus 10. 5 dolarů, to je dobrý. That's it? Ale 5 dolarů, decent. Lockpicking. Hail to the king. A jde sem zrovna prefekt, pičus. Počkáme, jestli vzáhne. Nice. Ta-da-da-da-da-da-da-da. Tuhle, hele, kdyby na tohle byla reálně minimise, tak ji taky učí Chonkers na střední. Co ti jebe, čokoška? Če, jdeme najít nějakou mařku, kterou teď, já vám ukážu, ty vole, teď uvidíte, co já... To hajzlu to, že se zvoní. Ahojda, tady Jirka. Postarej se o to, aby si byl hezky oblečený, jak tě holky nebo chtí políbit. To je svině. Tohle to jako není hezký. Funguje to i na tyhle sty. Musí být jenom ty, co jsou o hlavu vyšší. Jaký to je něco si předplatit? Přesně tak, nevíte. To funguje jenom na ty, co jsou o hlavu vyšší. Týpeček má prostě type. Ty zmrde! Jsem tady jak v Afghánistánu. Má na mě prostě hodil... On na mě hodil chemickou bombu! Hej, dělá se ze mě kvíču. To je jako odplata nerdů. To je píču, ty vole. Pojď sem. Pojď sem, ty tlustej sráči. Tak, dobrý, hotovo. Dostal jsem smrad bomby a teď instantně ryznu typku. Místo toho, abych obdaroval dva pleby, dám radši tyhle peníze milionářovi, který šikanuje pleby ve videohře. Smůla. Jak jí dám tu bomboniéru? Ona chce jenom kytku, jo? Tyhle chtějí jenom kytky. Počkej, tlustý chtějí prostě jenom... Sikanou se pocita taky to devce, co omdlelo, než by s tebou sla na randelula. Chat, to se samozřejmě, takhle se to nestalo, já, boys, odteď všechny moje další rande budou vyloženě tier 1, jak z učebnice Barneyho Stinsona. Po každý tam budu voháknutej, po každý bude pětichodové menu, kaviár, rozumíš mi? Hoš. Čau, trenere, tohle je Vojta ze střední. Tento, to je děcko, který si šikanoval 3 roky zpátky. Počkej, co to je za pastu? 3% hry, dobrý, mám ještě spoustu zábavy. Tak, jaká je další hlavní mise? Jsi mi nudil 5 darovaných sabošů. Miluju ho! Můžu dostat 2 TB? Pro. Simina. Univerzitní opice, díky za 100 korun, děkuju ti moc, šikanou se počítá, tak je to děvče, co... Okej, okay, čo, to se nikdy nestalo, to vyloženě. Podle mě si to špatně vykládáte. Myslím, že si berete jenom jako... Si berete jenom určitý části toho příběhu, který se vám hodí. Beralu, díky za 2 kilča. Místo toho, abych obdaroval 2 chudé pleby, radši dám tyhle peníze milionáři, který šikanuje pleby ve videohře. Hahaha. Fucking based. Felixone, díky za 50, děkuju ti. Čau plebs, víte, jaký to je si něco předplatit. QB, díky za 2, děkuju ti. Simene, díky za těch 5 darovaných sabošů. Wow, tohle se jsou fakt, tady normálně. Jaký jsem tady způsobil války? Co mám dělat, když Dono nefunguje? No tak hold, budeš muset zkus hype chat, když klikneš na ten blesk, jestli ti pojede Dono takhle. A když tak jako hold, můžeš dál dávat suby. Kulatej, díky za Prima, děkuju ti. Má emotikon PogChamp jako profilov.
Hele, dvě hlavní mise, na jakou jdeme? Na Braň Buckyho, anebo ta děvka. Jsou dobrý názvy, jsou hodně dobrý názvy. Ta děvka zní skvěle, jdeme tam. Úkami, děkuji za 20 měsíců, děkuji. Počkej, to jsou... To je dámský kampus, oh my god. Girls dorm, flashed. Holčina mě pozvala do svého pokoje. Sorry, trespassing, a oni mě zabanujou normálně, jestli budu dlouho. Co ti jebe, čokošku jsem ještě neměl. Počkej! Wanna be my girlfriend nefunguje, boys? Tak aspoň vím. Do píči, já jsem sem přijel přesně Wendy, už se chrápe. Jimmy opět neprošel z riziky. Kurva! Dobrý, zdrej. Však musím se rychle vyspát a pak jít teprve na tuhle misi. Jsem to bohužel jsem to netrefil. Ne, nechci teďko misi, chci se vyspat. Šlíp. Čau, Ita, zbral by si černošku za přítelkyni? Čo je, to je těžká otázka, protože se mě snažíte vyloženě, vy se mě reálně neptáte, vy se mě jenom snažíte nabejtit, abych řekl něco rasistického. Občas budou někteří chtít, aby si pro ně udělal nějakou službičku. Hail to the king, baby. OK. X-ko na radaru a budou mít nad sebou šipku. Hail to the king, baby. So, I'm gonna need your help with this. OK. Vezmi Petru v balíček Beatrice. Dobře. I'll do it. Thanks. Package. Aby si to dokončil, musíš jít za X-kem. Tak buď jí poslal srdíčko, anebo jí poslal bombu. Těžko říct, ty vole, tlouštík je už prostě v kontejneru a principal ho tady zaklekl. Ahojda! Můžeš jí ryznout potom, co jí někdo poslal balíček. $5, let's go! Looking good today. That shirt looks nice on you. Can I convince you to make out with me? Your trousers are kind of flattering. Wow, are those real? Can I check? It's time for me to play doctor with my dolls in a climate controlled room. So see ya. Hello, fellow student. Is it possible to steal it? That fucking bitch is alive. Film Führer, dík za 18 měsíců. Tak. Hey, you want a boyfriend? Wow! Au, co mi najebala? Počkej! Takový backhand jsem dostal. Hail to the king, baby. Tak, mise. That give it bitch. Back! Or what? Or, well, just give it back! Are you threatening me, Metal Mouth? No, I just give it back! You can't just steal things from me! Unfortunately for you, my pig ugly friend, that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place. Anything at all. Ciao, Spotty. Give it back! And you should stay out of the girls' dorm, you little perv. I see you undressing me with your eyes. Sicko. You wish. Please, will you help me? Do I have to? Yes, it's vital. She's stolen my lab notes. Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school. Now I won't find the cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes. What's in it for me? Well, cože, košile, if you get them back, I'll kiss you. Radši prachy, radši prachy, radši prachy, Becky. Okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm. Relax. Kurva, one set of lab notes coming up.
Zdar Vojto, jsem se chtěl zeptat, jestli víš o DLC pro Welcome to the Game, John Chapter, a jestli ho budeš pařit. Tohle je vyloženě na úrovni, jako kdybyste mi vyřekli Vojtas, když mi dáš gifted suba, tak nebudu na cizích streamech vyprávět, že si o shopovík Adele řekl, že je kinda cute. Běž do posilovny, gym mise. Hele, jabko. Či moje jabko? Se dá házet? Ha, ha! Oh, kurva! Yeah! Ah! On mě poslal na... Hello, children. Welcome to the world of biology. I hope you all have strong stomachs. OK, budeme pitvat žábu. No jistě, accurately as possible. Move controls nebo aim pointer, select, use, slow pointer, exit, information. Píčo jsem easy, ne? Tak počkej, use pins to secure frog. Easy. Já zrovna jím, no, ve Francii žerou to i. Použij skalpel, abys udělal incision. To jsem mistr. Ukřižují jak Ježíše. Frogíš Kristus. What the fuck? Co kurva hraju? Co to do prdele hraju? Uřeší pochvu, že aby mají kloaku, ty retarde. Tak, identify the heart. To je tohle? Če, to je fakt skvělá videohra tohle. Aspoň nefailnu biology. Tak, forceps, remove the heart. Oh, I think I'm gonna be sick. Tak jo, co tady máme dál? Stomach. Co je stomach tohle? Jo. Du-du-du-du-du-du-du. Musím ale makat do prdele, už nemám se tolik času, jo? To jste jak... What's the matter? Don't you like cutting things open? Patience, Hopkins. You can't rush science. You cannot rush science. Tak, co dál? Intestines. Střívko. Take your time, boy. Drž hubu, kurva! Či já zhodle nedostanu jedničku, já to tady trouju. Remember, slow and steady wins the race. Už přestala hrát hudba, už jenom prostě yes! Let's see if you can keep it up, shall we? Let's go! Jsem dobrý. Chlapci, já jakoby tohle to byly i moje studijní výsledky. Tohle byly actual Hopkins moje studijní výsledky. Jenom jako říkám, Jimmy jo. Hopkins delivers. Já jsem odešel ze školy, protože jsem chtěl, ne, protože bych ji nezvládal, víte? Jednička je v USA pětka. Já bych jako se nebavil o školách v USA, protože já přesně vím, kam mě zavedete. Začínáš na žábách a poslední lekce bude ve Funky Townu. Du-du-du, tohle je tvoje první jednička ze školy. Vyloženě jsem měl vyznamenání úplně každý rok na základce čet. Na střední už to bylo trošku problém. Ahojda! Wow, did you get a nose job or something? Do you have something special for me? Ne, bohužel ne. Do prdele! Počkej, tadyhle stavuje chtí určitě... Sorry, but I have to go study. Tak jdi do hajzlu, šprtko. Če, kde jsou tlustý holky? Kde jsou nějaký tlustý holky? Měl jsi někdy ve škole tahák? Tyve, na střední skoro furt. Tomu není za 51, pane Tajnůská řík za 2 kila, děkuji. Čau, Vojta, chtěl jsem se zeptat, jestli víš o DLC pro Welcome to the Game, John Chapter. Nevím, actually. Pirk si dík za stovečku, což je, koštěle 2020, každopádně přišla výplata, kreténi. Koniko, dík za 8, Ori si dík za 3. Tohle je simulátor Vojty, marně hledá novou holku. Ty vole, jako actually nehledám, no, ale tak to, protože ty vole, doslova jako po dvou týdnech, jakoby bratře. To ani není, vole, moc advice. Půjčil si speciální táky nebo klasika malý papírky? No?
jak říkáš. Defend Bucky a Dead Bitch. Proč mi nefunguje ta mise Dead Bitch? Co jsem teď jako dělal? Ano jo, teď oni mě vlastně chytili, kurva. Hraješ za Hispánce? Co? Všechno je mega bílej. Ještě jednou. Give it back. Or what? Or well, just give it back. Nějak skipnou. Jo. Výroba tá, jako je jako se učit, takže nuda. Je to tá, je to identický. Hey Gary, I need to get some... Získej stink bomby od Fettyho. Co ti jebe? Tyhle je Fetty pilou! Tak to je vál, kundí hvízdku. Kamu vyloženě, Fetty pilou je tak influential, že ho Rockstar dal do videohry. Ty vole. Kamaráde, on mi dá bomby, ale budeme muset donést výpečky. Giga Cartman 6 píše, really, nemysli si, si jim to zle, ale tahle hra ještě žije? Ano. Tady je! Čau, Karle! Na. Nemu dal prachy, on řekl, budeme nejlepší kamarádi navždy. Kylovi prachy. Kylovi prachy. Tak, máme sting bombu. Teďko musíme do gymnasium. Jak může umřít single player hra? Nikdo ji už nebude hrát a nikdo nebude dělat mody, aby běžela na nových systémech. To je potom opravdu abandoned. Filipko, díky za 10, děkuju. Ty vole, ty sprinty jsou brutální. Hele, vy upocený sráči. Jdeme trošku škodit. Mandy Locker a Get Lab Notes. Hezky si cvičte. Hezky si cvičte. Chat. Ty píčo, kurva, to jsou dámský sprchy. Oh. Za chvíli, ty píčo, on už jde někdo po chodbě, musíme rychle! Chat Monarch S. Jestli mě bastne, tak jsem v píči. On mě bastnul! Rychle pryč. Fuck! Běž! Ty vole, viděli jste ty manévry? Co ti je? Oni můžou ven! Já musím na hudebku a máme černýho profesora, takže to bude jazz. Hello, boys and girls. I'm Ms. Peters and I'm going to be your music teacher this year. Play along with the song. Match prompt, levej alt, pravej alt. Exit information, ha? Co to do píči je? Čau Vojto, Tomovi znamenání to těžko věří. Za kolik nám ukážeš svá vysvědčení? Jam G do chatu, moji hoši, Jam G only. Hej, ale jaký psychedelický triko má ta profesorka, já ti říkám, že ta doslova má 10,000 Days Tool album na CDčku, protože ta hra vyšla v roce 2006. Důležitě, ta tripuje Major Balls. Ta byla na Woodstocku s Hendrixem. Jimmy, that was actually on time. Great job. On my fucking time.
Chat, já jsem vyloženě, were you rushing or were you dragging? Or are you gonna be on my fucking time? A hádej co? Not quite my tempo, ale... Plešouna bych uspokojil. It was easy. Whiplash vyšel. Come on, help me out here, please. Učitelka je doslova v šoku z toho, že Běloch udržel rytmus. A? Okay, now all we gotta do is get back to the library. Cože? Jaká je vedlejší mise? Dostaň Algieho do knihovny. Ježiš, to je koko. Čet, proč ho prostě šikanujou každých 5 vteřin jeho života? Čum a už zase někdo do něj jede. Pojď, vole. Doby, děkuji ti za Kiliáše. Jeden transistor je v školním suterénu. Aha. O, už ho někdo bije. Hele, jak to, že má... Takže mám méně HP, než jsme začínali. Ty vole, já... Pojď. Co se furt někde zasekáváš, gadžovský? Jdeme. Pojď. Jo, zabijí to, že musí běhat. Musí se vydechat, musí se... Vydechat jako pejsek? Dělej, pojď, vole. Půlka psa, díky za 46 měsíců. Chat, za chvíli resubne, druhá půlka psa, bude to super funny. Sledujte. Jsi za mnou? Tak, kde je knihovna? Jo. Pojď, tady. Nenech se šikanovat. OK, tak mission failed. Jdeme. Jo, jsi mi nudil další. 5 gifted subů. Not quite my tempo, ale děkuju ti moc za 5 darovaných subů. Je to frajer. No není to krásný stream dnes, če? Jako, víš co, tvrdý start, ale nakonec můžeme hrát Bully bez jediného dropu a užívat si školní prostředí, saboše a velmi příjemné žabomyší války v chatu. Plebové, kokoti! Jaký to je mít $15 za to, že jsem eskortoval tlouštíka, který teď můžu využít na libovolné předplatné? Tak. Chat. Myslím si, že když teďko půjdu na tu misi, ta děvka, tak už ji konečně dokončím, nebo to trounu už zase, protože mě odhalí prefekt, když budu lockpickovat skřínku. Váš upřímný názor? Ahoj Saps, díky, že jste zaplatili za mou bezplatnou zábavu. Mojta, znám ti Saba za pusu. Kolik stínu dát pus za den bez toho, abych dostal pásový opar? Jenom jako přemýšlím, jestli bych se dostal třeba na ten nový rekordní view count. Teda sub count. Kinhoff! S Kinhoffa jsem takhle zrušenej, protože mi hodil 10 darovaných sabošů. V Liberci, tak asi 3 suby. Give it back, or what? Or, well, just give it back! Are you threatening me, Metal Mouth? Kamera to snese bez oparu. Dobře, Čeda, já nebudu líbat svoji kameru, okej? Okay? To byste pak byl mázlej. Bathman, dík z 8. Bernie, dík z 20. Tak, znova za Fetim. Hele, když jakoby zaplatím Fetimu ty prachy. A pak tam mi se failne, tak se mi vrátí ty peníze. Že vy si je předplácíte už na zítra, že jo? Že už víte, že tady zítra nebude, už zamáčknete, protože to má mačkat tu slzu prostě. Ne, Vujtas! Prosím, neodjížděj. Tak, prosím, tloušíku, pojď se domluvit. Už jsem 3x donoval Lize, furt nic, si mi ne... Hele, ty saby jsou taky v pohodě. Dostane Litra ani neudělá flos, co jsem herdin. Ty vole, $70 mám, to je dobrý. Pojďme někde utratit $1, aby jsme všichni mohli napsat XD.
Saints Angel, díky za 63, dej mi to ne, díky za půl roku. Čer, viděli jste trailer na ten nový film, kde je Tom Hardy na motorce? O těch motorkářích někde v 60. nebo 70. letech, o tom gangu. Hraje tam ještě ten, co hrál Elvise, a hraje tam jedna z mých oblíbených hereček, mladých, Jodie Comer. Comer. Myslíš agrometal? Ok, čet. La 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 la. Ok, boys. Já jsem viděl Toma Hardyho. A v tu chvíli nebyl Hardy, jenom on. Jo, jo, to je průměr, to je běžnej Hardy efekt. Vypadni, pičo, kradu. Easy. Do píči, do píči, do píči. Jsem se schovat před prefektem. Neuvidí mě, že ne? Nekouká mi hlava. Nekouká mi hlava. Co tam vyblila? Jo, ona šla do té skřínky a tam nechal tu bombu. To je ale píča. Ty vole, tady bude něco juicy. Jenom si to užijí, krávo. Nesnáším pěkný holky, co se o mě vůbec na střední nezajímali. Jen si, zaslouží si to děvka. Slízal bych to po ní, ok, chat, vyloženě. Vyloženě. Ta víkendová nádrženost hituje all time high. Pokud by měl někdo během tohoto fantastického streamu chuť mi giftnout sava, budu velmi ráda, srdíčko emoji. Boys, nevěřte jí! Je to ženská, bejtí to akorát na city. My si udělá emotikon kalkulačky. Moje jediná kalkulačka je na 20%. Minus 40 korun rovná se... Jde mi prostě donate, kurva! Tak. To jenom dosprintím zpátky, předám tu knížku a ona vyléčí rakovinu. Nadrženost bude hitovat až zítra, jdu s kamarádkou na bazén, škoda, že je zadaná. On jde někam s holkou, která není jeho. Počkej moment. Já hraju lolko s ex. Čili já vyloženě jsem ztratil všechny karty. Já vyloženě jsem ztratil všechny žolíky. Já se vám nemůžu smát doslova za nic. Já jsem ztratil všechnu game. To je absolutně v píči. Já musím znova získat svůj alfa status. Let's go, mám ho zpátky. Beatrice ti nyní miluje. To je ono, kamaráde. To dělají tyhle z ty ruky bazuky. Jakmile se tě holka oblíbí, vždycky přijme dary a vždycky tě bude chtít líbat. Yeah! Lady Terina, už mám Saba 3 měsíce u tebe, ještě jsi mi ani jednou nepřečetl. Ha, jestli mě nepřečteš ani teď, ruším Saba, smiley face, smiley face. To je tak klasicky ženská zpráva. Tím, jak prostě ona zmíní, že je žena a pak napíše ještě jednou a už normálně odřezávám blocked 0 subů. Smiley face, smiley face, srdíčko slay. Teď jsem tě přečetl a děkuji moc za tvoje 3 měsíce resubu. Okejovej maniaku, díky za Saboše pro tu holku, před kterou jsem tě varoval. Lady tedy na 3 měsíce resub. Pan kam? Mám zásadní otázku, kdyby si mohl sám sebe vykouřit, polk by si to... Chat, tohle z toho je takovej bait, protože naposledy, co jsem vyloženě řekl, kámo, jako sorry, ale kdo někdy neochutnal svoje sperma, tak vyloženě, najednou všichni kluci v chatu dělali... Někdy? Chat. Sorry, ale s váma se už vyloženě nebavím, protože vy jste tak... Normálně, já nevím, na koho to hrajete, v internetovém chatu, kde jste anonimní, ale hrajete to, strašnou game hrajete. Hail to the king, baby. Čau, chat, myslíte si, že... OK, tam bylo něco funny, ale bohužel chat jde tak rychle.
jsem ho nestihl vůbec přečíst. Sejvíček. No dobře, ale neodpověděl si na otázku. Fuck. Ty vole, 4%. Chad, myslíte si, že za mojí nulovou sebedůvěrou ohledně žen může 10 cm penis? Je mi 22, nejsem ani obézní, nebo je to čistě pro chodím pouze a z a do práce s nulovým sociálním životem? 10 centiáků penis, abych byl v pohodě, ty vole. 10 centiáků si myslím, že... Víš co, tam jako fakt je problém u mikropéra, kdy opravdu ta holka nepozná, že je vevnitř, ale jinak, kámo, 75% holek se neudělá z penisu ve vagíně, doslova musíš prostě a jednoduše se soustředit na klitoris. Boys! Takže to je jednoduchý, soustředit se na tadyhle sto a nesmíš trefit tu jednu čtvrtinu holek, který vyloženě budou tady to vyžadovat. Podle mě jsi v pohodě, 10 centiáků, já bych si tě vzal. Tak, cracker vyrobený. Můžeš být cítě, ale musíš vědět, kde je klíťa. Já občas lituju, že mám od Boha dar číst prostě komunikaci dalších lidí. Actual. Chat. Končím tady normálně, jdu se vyspat. Čau, můžu se ptat, co je to Pepe Love? To je, když se ti smějují žáby v chatu. Jseš takový idiot na internetu, když se ti smějují žáby. Tak. Hail to the king, baby. Jaký jsou nový mise? Braň Buckyho. To je Kapitán Amerika mise, chápete? Ano, a toto je Marvel reference a stejně napíšete XD. Sorry. Sorry about that pout. Hej, on ho furt šikanuje. Proč mám pocit, že to skončí tragédii? Ah, swim team. Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes? Woo, yeah, boy! 15 darovaných sabošů. Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team? Yeah, right, Gary. Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual. I'm just toughing him up. Ow. Turning him into a man or a woman or nebo femboje. Hey, Jimmy. Hey, Petey. Ah, peace stain. Good to see you. To je největší chat, on prostě neví, jak funguje poklopec. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please? Why don't you go yourself? I've got homework. Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay! I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here. Now run along, pee stain, before you mark the carpet! Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Cliques? Soon, this school will be ours. I don't want the school. Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork. And what are you gonna do? I've got planning to do. Knock it off. Sorry. Stop. Sorry. Podle mě je gay. Nikdo, kdo takhle často sahá na kluky, nemůže být hetero. Ty píčo, Bucky mu už normálně ubejvá HP. Rychle! Iron Man už ho bije! Ne, Bucky! Můj štít už běží! Vojtas, když už máš teďko košili, tak nemyslíš si, že ještě čas dokončit nějaký věci, jako třeba vyhodit Wartamera a vzít Krajles, ne? Čo má pálku, to není dobrý. Kam jdeš? Ty sráči, dej mi tu pálku. Tak, pálku, sleduj. Co ti jebe? Ty pičo, já si vůli Buckyho! Bucky, sorry. Pojď, jdeme. Musím běžet, kdyby to byla vyloženě, no má dvouruční sekačka z metinu.
A kurva. Šermovačka. Ty on to sun... Ty pičo, on v ní zlomil tu zasranou. Takovej vypínač. Ale hraj boží. Nech pak jo! Jebo tohle hra je top kek. To mě poser. Já nechápu, jak jsem mohl čekat takový roky, než jsem si ji konečně zahrál, protože vyšel prostě fix, se kterým to běží na PC. Tohle hra. Musí ochránit jak Sáru. True. Skončí to gramofonem a sexem. O můj božeče, teď mi to došlo. Teď, když jsem single, tak můžu konečně poprvé ve svém životě použít tu větu: máš ráda hudbu? Mám doma gramofon, víš? Ale actually ho budu mít! Let's fucking go, baby! O kur... Ty pičo! Ten černok se na mě dobře vyřádil, líbí se ti to? To jakou mu poslal takovej comeback? Se píči tohle. Jsi gay, když stáváš sám na sebe? Když se s toho uděláš, tak jo. Zabralo by to na mě, pust mi šína. Skvělý. Maky, přestaň se chovat jak totální vykroucenej... OK, dobře, chat, to nesmím říkat, OK? Co tady Twitch admini? Odcházíme. To je kurví ty dveře. Nice, už je tu. Nice to know there's a violent, crazy old man on campus. Thanks, Timmy. That's great. Taky flusanec tam poslal. OK, výborně. Let's fucking go! I think we can call that a wrap. Cože mám zmáčknout? Wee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 e
Peter. Tak dobrý jsem. Jukabuuu! Děkuju ti moc, děkuju ti za 5 darovaných sabož. Nesnipl mě, ne, ty koko. Děkuju za 5 darovaných sabů, čili dík za 21. Ty jsou všechny kundy tvoje. Kamaráde, já už mám všechno v téhle hře, co je potřeba. Sleduj, jumpnu přes frajera. Hele, já skočím přes nějakou holku. Bude určitě zrušená instantně. Moment. Sleduj, sleduj, sleduj. Do píči. Kurva. Tohle asi nebude moc zrušená. Máš hodinu? Už jdu. Ne, seru na tebe, ženská, musím se jít učit. Nice, chemie. Ale dvojková. Tak jo, teď už je čas fakt na to piko. Don't get too creative now and for God's sake, don't eat anything. Jesse, Jesse. No to mám haircut na Jesseho teďko. Jesse, jdeme vařit, Jesse. Fascinating, isn't it? Let him cook. Good work. You have a future in chemistry. Jste ještě easy, dvojka. Easy peasy, easy peasy. Sting bomby jsou nyní available z chemsetu. Level 9 hype train, co ti je večer, ty to úplně ničíte během toho septembru. Nechci dělat tásky, jdeme na hlavní misi. Na škole pro delikventy bych taky byl znepokojen, že jde tak dobře studentovi chemie. Já ne, vůbec. To je normální? Ne, není to divný. Herka, to je jenom když máš vlasy, nudyťo. Nudyťo, gadžo. Čet, zbýj toho někdo za to, že nemá sava nebo něco. Jde někdo mě šikanuje, šikanuj toho zpátky, tohle je bully. Hoodie modrá. Tak, co je za hlavní misi? Kandidát. Ty vole, tohle asi nevyjde. Move, nerd! How original. Call me a nerd. What next? Four eyes? Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me! Alright, you asshole! Jsem já před každým startem streamu. Class. Tourist.
president. Class president, dummy. It says class president. I don't know. That's you? I'm the most suitable candidate I know. Yeah, so's your mom. Yeah, right. Don't forget to wipe. How's the campaign, Ernest? You'll vote for me, won't you? Yeah, not a chance. What if I pay you? Pay me? Huh? Now you're talking. I always knew I was a born leader. Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win. Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate. Čes, ta hra je tak kurevsky zábavná i po těch letech, já nechápu, proč... Mě tak sere, že Rockstar už nedělá hry. Security managers, they cost a lot of money. Oh, I have money! I can pay you! Good. I've always been a politician at heart. Respektive dělají hry, ale jenom ty, kteří jim vydělají jeden kvadrilion dolarů a ty jestli menší projekty, ty už mají v píči. To je to samý jak Valve. Oni prostě najdou něco, co vydělává takový obrovský prachy, že není potřeba už dělat žádný nový hry. A přitom dělali prostě pecky a měli dost rozmanitých žánrů. Vokouš, dík za novýho čus, ne bro? Neměli jste si kupovat ty shark cardy, vy retardi? Přesně, vole. Kdy naposledy Valve něco udělalo? No udělalo Alex jenom proto, aby vymrdali s VR průmyslem a ukázali, že dropnou první svoji VR hru a je to nejlepší VR hra. Proto vydali i Steam Deck, protože to nikdo nedokázal udělat dostatečně dobře a nechal Switch dominovat. OK. Ernesta drž v bezpečí. Kamu tohle jste vyloženě jak Trump, really? Čau, Vodil, což se nějaký šáhl na Shrava. Kamu, já vyloženě můžu snipnout prezidenta, tohle jste Kennedy all over again. Už to vypadá jak HK, až mě to taky napadlo. Sniped? Soldier of Fortune jsme hráli tenhle rok s českým dubbingem. Rozehráli jsme ji dvojku, už jsem ji nedohrál, ta už je o dost slabší. Ty děláš si píču. On chce být vyloženě prezident školního klubu a má přednes. Jak Martin Luther King. Počkej, my to dělali schválně, aby to vypadalo jako, že mluví Hitler. To by Rockstar nikdy... Fyzika, prostě tělocvik zmizí. Bude to tady pouze akademická půda. Žádný muzikály, žádný dílny. Kolik lidí tady chce posilovat? Do píči, je strašně moc. Ty vole, ta myš funguje na píču v té PC verzi. Finální řešení tělesné výchovy. V jiných verzi je myš lepší. To nevím, na té PS2 asi ne. Co to kurva? Jak dlouho bude ještě vaflit? Swallow my calm. Tohle není možný. Já se snažím! To nejde s tou myší! Ty pičo, skvělý slogan, lepší jak Babiš. Tyve, když si jako má tam už baterku, aj? Super slingshot. Job well done. Co ti jebe, čum co mám, kámo?
Ježíš, ten zoom. Holy shit, to je reálně zbraň hromadného ničení. Můžu i ve škole jezdit na skateu? Nice, můžu, tak to je baller. Ještě jedna mise a pak bude Halloween ever. Proč mu píše Ardis do držátku hry, že Halloween mise je ever? Če, co tím chce naznačit? Tak, počkej, si jenom tady musím posunout alerty nahoru, protože se mi nějak zasekly, fuj, že mi nekrešne hra. Ne, nekrešne, to je super. Čau, jak se zatím bavíte na tomto streamu? Jak se bavíte u téhle z té videohry, je to dobrá hra na stream, nebo je to Elko? Váš upřímný názor? La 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 la. 7,5 z 10, jdi do hajzlu, jsi horší jak profesoři tady. Koji, dík za 18, Arixan, dík za 32, Vokouš, dík za novýho Simi, nudil 5 gifted, Cook Chief, díky za... Byl tady Hype Train, level 9, vyloženě. Takhle, v půl 11, což je dope. Na hře přece nezáleží, tak hra jakoby... Optimálně jakožto streamer, když dosáhneš toho, že hra není hlavní fokus, tak si vyhrál ve streamovací game a máš tu životnost, jo. Po dlouhé době, co si koukatelné a fakt zábavné. Sorry, Foliner, že, ale to je tvůj názor, musím ti dát permaban za něj, promiň, nedá se nic dělat. Tak, čas si to uložit a dát další hlavní. Vojtas, každá hra, kde mlátíš če... Okej. Ty vole, už vidím halloweenskou výzdobu. Lepší jak loading field. Lema. Ne. Ne. Your costume, to ne. Rockstar 2006. No to... OK. Chat. Vyloženě, každý, kdo bude donatovat nebo sabovat u téhle týmy se, to je doslova, jak kdybyste řekli, volil bych Hitlera, kdyby znova kandidoval. To je tak unhinged, tato hra. No ty pičo, to je konec tohle. Začni misi Halloween, prosím ne, prosím ne. Kámo, já nesmím nic říkat, doslova Twitch stav je tady v chatu nebo byl, kámo, já nesmím nic říkat, jinak vyloženě zítra budu mít day off, ale budu ho mít na trošku delší dobu. Hey, what's going on? Not much. I'm just lying here, wish I could be more like you. Whatever. But, I'm cursed. Yeah, really? Yeah, cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? No, of course you don't. Yeah, you're cursed. You're great. Whatever. What else is going on? Not much. Let me see. It's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are entertaining. I use that word loosely. The kids. Hail to the king. No, I'd say the opportunities for fun are pretty much nil. What do you have in mind? Chad, nerýsabujte! You'll see. Vy nevidíte, že to je přímá podpora nacistických vtipů. Ty vole, Chandler, růžový králík, už je v koši. Co se děje? No píči, to je tenhle obrovský bastard. Wow. Dobře. Rychle, zdrej. Nerdy, jík za 50. Najdi nějaké pranky. Proč tady skáče v té náckovské uniformě a říká kill each other? What the fuck? OK, běž ke studentovi a dej mu prašť mě. Nápis na záda. Už ho tam má. Prank dokončen. Takhle měl vypadat Donnie Darko, kdyby z toho nebyla romantika. Janko, díky za 11, Sushin, díky za 50, Nerdy, díky za 50, Franku, díky za 51. OK, nějaký další nápad na prank?
Vejce, vyvejcuj 3 studenty. Jeden, druhý, třetí. Prank! Ty vole, já si musím pustit Filthy Frank video o tom, jak dělat pranky. Hej, chat. To má je frajer v kostýmu kostlivce, za ním jde růžový králík a nácek. Javohl her Obersgruppen Führer. Chat, ty vole, tenhle kostým, ale nemůžete vytáhnout tenhle Halloween z dědovy skříně. Hitler možná neprošel art školou, ale zbytek mu šel jako po másle. Mimozemšťani. Vulkán 4000. OK, to zní dobře. Tady jim to odpálím. Hoří! Aspoň ten prank, nebo jsem to posral? Ty píčo! Toho tloušťíka to reálně odpálilo. Tak. Další pranky. Hej, tady tahle škola je absolutně v prdeli, to je jak válečná zóna. Tady to je horší jak ty vlevec za druhý světový. A to je jenom Halloween. Sejmi 3 studenty s Sting bombou. Ty píčo. Ještě jeden prank. Další prank bude, že někoho zpopelníš. Chat! Chat, co jsem kurva říkal o tom Twitch stav? Vy takový, vy jste idioti. Jenom je zabanujete. Sláva říši, nastal čas vyhladit plebs a grka. Chat, vy idioti, vy mě zabanujete. Co to je? Jeden student musí uklouznout po kuličkách. Kuličky? Já mám kuličky. Do píče! Dobrý, máme kuličky. To je hrozný. Odemknul si velký prank. Velký prank je dostupný jenom během Halloweenu. Jestli se vyspíš, už ho nebudeš moc dokončit. Chat. Mega prank. A vzhledem k tomu, že se mnou běží frajer v této uniformě, tak je to noc dlouhých pranků. Oh-oh. Vypadá to, že jsme nedošli na Girl Dorms, ani na Boy Dorms, ale došli jsme speciálně do klubu Vojta, okay, si bude prank s vlakem, nenastupuj. Co? Pusy! Počkej, Chadův pes sní shnilý maso. Pak se vysere a potom... Už je tu Chad. Co ti jebe, jak ho instantně zjebal? Do píči, já kopu do toho Garyho. Chyť toho psa! Go boy, how about a little trick for a treat? Yum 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 yum. That's gross. Raju. To co to kurva raju? Když se míchaly barvy. Co to je do píči, prostě haru. Ty vole, ale jako mohl to být třeba německý ovčák. Nyní běž do učitelského kabinetu. Heil Hitraelus 80. Chat, malé množství zlobření. Je čas zapo... Kurva, spadlo mi hovno. Jsem v tom pytlíku. Další gift sabi od tebe. Kurva! Nebijte mě, já jsem pro hovno. Dude, you suck! Mi prostě dal fail, že jsem zrujnoval prank, jenom kvůli tomu, že mi spadlo hovno a nestihl jsem ho sebrat. Agrail. Do píči, znova.
na finální řešení plebovské otázky. Za hru je, jsme v kategorii, je to v titlu, je to bully. Fail, protože to hovno vychladlo. Co? Ty v píči, jak ho hned ujebe. Ty já to nejde mířit, ty vole, ty občas dáš ránu, občas nakopneš homieho. Tak, jdeme. Jste popraven spojeneckými vojsky. Mission failed. Jsi miník za gifty celá pro Ondře, pokyník za 50, Glorder, hodil 666, dvoj TV pro tady Stolmagora, Virkcík za 50. Velký prank znamená pojem vytrolení armády Sever Hermanem Göringem příslibem zásobování pomocí leteckého mostu na Stalingrad. To je v píči. Já nesnáším pátky. OK, chat, vy jste absolutně unhinged, já jdu pro pivo, dlouho jsem ho neměl, dneska to určitě zvládnu. Musím se soustředit, chat, musím se koncentrovat, OK, teďko. Pivo má 0 kalorií. U piva se nepočítají kalorie, takže jich můžeš dát kolik chceš. Tak. Teďko fire alarm. On to hovno zapálil. Ty pičo. Lol. Musel naskákat na hovno. Oh shit. Run. Rychle. Mizíme chat. To byl dobrý prank, ty vole. No? Já už vím, proč prostě Rockstar přestal dělat tadyhle z ty hry. Protože když v roce 2006 udělali takovou misi, jak to bylo v pohodě, kdyby to udělali 2023, tak potom bude 10 000 článků, že má tenhle kostým. Vojta z ideologie podávaná v malých dávkách neuškodí v jakémkoliv odsunutí. No nic, čas na nový hadry. Red Ninja. Počkáte, to neuvidíte. Ty píčo, čum na to tílko. Ty vole, já budu vypadat fakt dobře, moment. Do píče! Hail to the king, baby. Huh? Co to je? Ty pičo. Teď jsem ostrej, kámo. Proč mám rudou hvězdu na zádech? Co jsem to zas udělal? La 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 la. Crazy Slovák, dík za 27, Shepard, dík za 50, Kenny plný penny, dík za 5 klíště. Krupík. Ty jsou krysy? Neuvěřitelný. Tak, jaký jsou mise? Character anebo pomoc Garymu? Joj, co chce Gary? There you are. Come on, I found something incredible. Hold on, relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again. It's always about me with you. Me, me, me. I'm thinking bigger picture, and you're worrying about getting into trouble? You know what? You really are something. What bigger picture? I'm,
We are gonna take over this school. We are not taking over anything right now. Time and tide wait for no man, my friend. But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl. You're full of it. So you keep telling me. Look, now come on. I promise you, after this, things are never gonna be the same again. Oh, I'm so excited. I should have stopped taking those pills ages ago. Yeah, right. Whatever you say, Gary. Dutch má plán. Kamu, každá Rockstar hra má vždycky tu jednu postavu, co má plán. A ty pro ní děláš až zbytečně moc misí, než si tvůj protagonista uvědomí, že pro koho děláš mise, kkt. Stud Muffin coming through. Yo! Gary, co je novýho? Mirxi, dík za gifty, celá pro Vojtěcha, Slováku, dík za 27, Shepard, dík za pajdičku. Každá Rockstar má postavu, co mě zradí, doslova úplně každá. Oh shit. Police. Reversal. Mega kick. Zmrde! Nasedlá. Nasedlá. Lundí hvízdku. Ten tlouští se mu jenom směje! Co jako je funny. To jaký giggle tam má. Stojí se tady rvou. Dobrý. Potkej se s Garym v podzemí. Ve sklepě by měl být ten, ne? Transistor, abych dostal další bezdělácký upgrade. Že jo? Chat, říkaj si, že tady je? Sas. Protože to tady najednou, ty vole, toho, protože to tady najednou takhle děsivý. Jo, nehoň mě. Však víš, že dělám, co můžu. Co kurva? OK, někde to tady je. Na tuto misi GLHF. Chat, nemůžete před každou misí říkat tahle mise ever. Tu jsem. Jimmy, over here. Tu. Přátelé, ale seriózně, kde to je? Nemůžeme sám dostat, potřebujeme trefit switch. To bude nějak hodit. No? Hey Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch. Co? Bombastický. Jimmy, dunce. Use your slingshot to hit the broom. To otáčení je úplně na piču. Ty vole, tady je celý rozbitý obří okno. Hey Jimmy! Jimmy, over here! Kdo je nejchytřejší záškolák? Kdo je nejchytřejší záškolák? Ano. Jsem to já. Kde je ten transistor, hoši? Now here's another switch I used to... Wow! Live wires! Wow! Hej, seriózně, je v tom něco jináčího než kabely. V tomhle tom sklepě. Deadass. Co ti jebe, no má Metal Gear. Metal Gear plížení. Opatrně. Almost there. Tahle hra je ve své podstatě adaptací Vojtových Storytimeů ze školy Agrokej Agrokej. Lmao. Ty vole, tak takovýhle klukoviny jsem úplně nedělal. Takovýhle skopičiny. Martine, dík za 8 měsíců, Korzár, dík za 2 kilečka, děkuji ti moc. Čem, můžu dostat dvojité V do chatu pro všechny dnešní donor subs, resubs, který tady dropují bombičky. Aby jsme tady měli intenzivní school bully stream. I've heard of those happening, but I've never Steam seen League? One. Gabe to pojebal. Přeji tolik dýní. Mamo! That's for me. Yes! Mám mít další bezdělácký move. If you could lower the furnace temperature a bit, I bet the steam would stop. No, tak pojď. Keep spraying.
quick before it heats up again. Ty jí někdo rozjebal? To ne. To ne. Čau Vojto, právě jsem se probudil z kómatu po 3 letech a zrovna jsem se poprvé dostal na internet. Moje 2 otázky zní, že to nemusím dělat, že ne? A samou košili a ve kterém roce přidali skin německého pána do Warzone. Chat, jenom kvůli nějakému hloupému challenge. Tady musím způsobit Dino Chaos. This is Smashing Pumpkins. Despite all my rage, I'm still just a rat in a cage. A co ta slavná povídka o skřínce? Agrc, agrc. To jsme ještě nedělali, no. Secret unlocked Pumpkinhead. Jasně. Myslíte, abych vypadal jako Jack O'Lantern. I Korzar z 50, náhodný diváků. Borec se zbudil z kómatu. MF se prostě probudil z kómatu. Co to kurva je? Tohle běžně školy mývaj. So, Jimmy boy, here we are, the hole. The place where this school separates the men from the boys. The wheat from the chaff and all that nonsense. Okay, so what's that got to do with standing up to people? Keeping them in line? This is where I stand up to you, my friend. What are you talking about? I know you hate me, Jimmy boy. I know you said all that stuff about me behind my back. What are you talking about? Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it. And it's gonna be me! The Octagon. Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you... Russell! Ty pičo, to ne. Gary, now I hate you. Oh, I know. Russell, go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals. What? Come here. Russell. Jsem o tvojí mám nic neřekl, určitě to je skvělá ženská. To hrajou Prodigy. Píče. Kurva! Jak se to mám vyhnout? Nice! You is dead! Chce se někdo jít pro ten druhý bezdělácký move? Ne! Dobrý. Čeho, takhle upouku, to je moje taktika, ok? First try, jestli dám first try, tak jsem nejlepší hráč bully, když jsem to nikdy nehrál. Ok? Máme deal? Do píči! Ne, on tě chce grabnout! Aaaaaah! On mi dělá drcení lepky. Dobře já, counter! Nakopej ho. On mi doma je chtěl poslat ve molici, jak debil. Do pizdy! Take off. Posílám tam epický jeby. Ty vole, mám ho stunlocknutý, jo? Nepojeb to! Ne! Jo! Woo!
You happy now, jerk? Ten šikanátor. I love to watch two morons beat the crap out of each other. Why'd you do it, Gary? I thought we were friends. Friends? You and me. I've taken dumps that had more brains than you, friend. No. I'm taking over this school, and you're just a liability. See you around, moron. Well done, Jimmy. Yeah, great. What a waste of time. You all right, Russell? Oh. Yeah? Look, I never said anything about your mom or farmyard animals. You didn't? No, but I want you to stop bullying weak kids. Why? Because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone. Oh, okay. Sorry. Bad Russell. With Russell pacified, I should be forgiven for making my troubles at Bullworth were over. But this place is a rotten onion. Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath. 69, velice funny chat. Vyloženě pokaždý, co se zeptám, ty vole, well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist. No, sir, I never pugilized in my life. Really? And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals. No, I never said that. Well, I listen to things, Hopkins. You try and stay out of trouble. Now go see the cook down in the kitchen. Helping her might teach you some humility. Okay, sir. Go see hey, the cook. New kid. You're that guy that beat up Russell. So? What's it to you? Hey, listen, we like to box, the noble art and all that. Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale? We should definitely hang out. Yeah, I've heard a lot of things about you. Yeah, whatever. Okay. Ty pičoli, že já se můžu naučit box? Já se můžu naučit box? Můžu se naučit další move od bezďáka? A mám jít vařit. Okidoki. Palky z jich z 80. First try dono. Kamaráde, první dono pokus a myslím si, že instantně vyhraješ Volt Code. Věřím tomu. Tak, kolik máme? Hattrick versus Galloway, last minute shopping, small offenses. Tak, nejdřív za homelessem. To ne, neříkej mi, jestli to baglo. Ok, dobrý. Co? Kde je homeless? On je v každý kapitole jinde. To je něco jako Hogwarts Legacy, přesně. Asi není doma. LOL! Bez ním mise a pak se zase unlockne. Okidoki. Jdeme dřív na hodinu. Dáme tady nějakou bombičku. Co je tady, ječko? Prosím, ať to není biologie, prosím, ať to není bio... KURVA! Good morning, class. Mám součástku, když jsem ji sebral dole. Something open today? Ty vole, to je nejtěžší, teda ne nejtěžší, nejdelší minihra. Kde je slyšná Česneková? Jo no, to bych to chodil do té tří rád. Výborně, Krysa. Takže přátelé, kdo sničuje, kdo se vysmívá tady sabům, tak teď si ukážeme názorně, co se s ním, co se s takovými lidmi na tomhle streamu dělá, jo? Funguje to takhle. Tak. Hezky opatrně. Careful now. Wow, that's disgusting. Careful now. Výborně. Ty já jedu v rekordní čas. Oh, that smells great. Já jedu rekordní čas, že? No, no. Drž hubu, profesorku. Carefully. The testes. Oh, the testes.
Ty už taky nebudu potřebovat. Chirurgové, když mají 5 minut do konce šichty. Americké školy jsou tak unhinged, tady máš krysu a píčo řezej, mimochodem školní je 50 tisíc. No problem. Ty vole, hazmat gear a mám se setkat s kuchařem. Sas. Co bys tak mohl chtít? Co jsme to chtěli ještě udělat, chat? Chat. Co chcete jako hlavní misi? Měl si to uložit? To je pravda. Jdu to radši uložit. Vypadá jak Harry Potter bez kouzel. Jo, ale tady se dá šikanovat. Já nevím, kde je ten box. Je vlastně v gymu. Mám jít rovnou na ten, box do gymu, nebo jak? Podle mě by si měl zaříznout kalhotky. Podle mě, chat. Podle mě, nene. Možná nebyl sex. Doslova to jsou děti do píči. OK, Maximus, ty jdeš, kámo, sorry. Tak. Já mám dopravní prostředí. Tady je. Character sheets, a je to knihovna. Oh, to bunch je nerd of mise. Thieving jerks. What's up, Melvin? Ah, greetings. Jimmy, listen. Some ruffians took it upon themselves to steal my Grottos and Gremlins character sheets and won't return them. We're playing tonight. The whole situation is untenable. Grottos and Gremlins? Boy, you are sad. Sad? I'm distraught. On our Dungeons and Dragons. Role-playing is the high point of human achievement. In fact, upon reflection, I am prepared to offer a bag of groats to the fair knight whomsoever recovers these precious screens. Do you accept the quest? How much? 10 groats. What? I mean 10 bucks. Wait here. And you can have your pick of my wenches. Great. To je Sheeran, to nevím, ale dá mi $10, brosky. To kolik jich ztratil? Kam ale jaký soundtrack tady teď najel? Co ti jebe? Ty píčo, taková jeba. Neznám kód. V tomhle outfitě vypadáš jak skinhead, no. To jsou vlastně Joy Division. Ty zmrde! Co ti jebe? Pojď, pojď, chyť toho sráče. To je zmrt. Ty si mu teď neujebu, jak už nevím kdy. Jo, seriózně? Jak ho mám kurva? Počkej. Do pi... Dobrý, mám to. Chat, je dobré 11, dostáváme se do části streamu, kde Simin má doslova 50% všech chat zpráv. To není úplně Gucci, je pátek. Mám hodinu, mi je uprdele, teď jsem uprostřed questů, nevidíš?
Dej mu ban? Ne. To je moc složitý. Tady je jednodušší, tady je podle mě mnohem jednodušší workaround. Je to vášnivý četr. Dobře, co ti by ten nerdus byl pravítkem? Dobrý, character sheet jsou moje. Rubber band je můj. Pravítko spravedlnosti. Tak. Do prdele! Jsem poslední character kartu. Máme tady jest tu misi hotovou a Dungeons and Dragons Sessions budou moc pokračovat. To je šílený. Hroznej vibe. Postál mě nebaví. Zeleninko, dík za nového Saboša, vítej tady, děkuji. Když se na Toma Cruise za chvíli, jakýho Toma Cruise, če? On bejtí nerdíka. A dost, to tady nesnesu. On zase kopanec do koulí. Příliš jednoduché, baby! Tak, kde on je? Jo, zpátky tady. Vodný jistý do character sheets. Slečny! Teď se nechá basnout, když se nechám basnout na konci mise, tak tu hru má reálně můžu smazat, odinstalovat, zničit, spálit legeta ve škole. MF na to přišel. Kurva. Give me your money! $10 získáno. Příliš jednoduché. And done. Tak. Hudebka 2. Fuck off. Musím to dělat. Kolik máš teď dolarů? Nemůžeš se mě jen tak ptát, kolik mám peněz, what the fuck? Čili zeptali byste se náhodnýho člověka na ulici, kolik prostě vydělám. Hudebka! Na hudebku jsem dobrý, perfektně udržím rytmus. Slíbal holkama z uměleckýho kroužku. Čet, holky jsou umělecký, ty vole. Třeba lidi z refreshru, ano. Now then, is everyone here? Excellent, let's proceed. Let's go. Ty pičo. Musíš dát, aby si prošel reálně procent. 75? Jo, už to je zelený. Tohle bylo super easy, baby! Druhá hodina hudebky. Pant shirt. Kámo, já dostal doslova tool triko. Co? Jak mě to kurva nazval ten prefekt? On je nazval useless teploušem. Kámo, tahle hra je kurevsky unhinged. To je v píči. Small offenses, jedem. Whee!
Počkat, ta mise je ve městě? Já úplně zapomněl. Ta hra se neodehrává jenom na těch školních pozemcích. Plavá je metádík ze 16, děkuju, bratře. Megalul. Všiml si, že už ti mávají kočandy. No jasně, jsem mi dělají jirl. Do hajzlu. GTA RP time. Často vyerpit. Ty na 60 se nepočítaj. Co? Je Los Santos? Ne, to je Los Subos. Což je sadlo reference na to, že je celý měsíc september. A vyloženě máte nejlevnější suby na, za celý rok na této platformě. Tudíž byste měli jít podpořit svého oblíbeného kreatora na twitch.tv/checkcloud. Tyba, já jedu docela rychle na tom skateu, se to nezdá. Na kole jedeš ještě rychlejš? Co ti jebe, to je citlivý jak debil. To vůbec nesmím sát na tyč. Teda na myš. Ne, přijde, že by to bylo rychlejší. Kdo psal, že to je rychlejší? Jo, jasně, ono to je jak v SAčku. Chceš tapovat dvojitý V. Klaunský karnival. No vida, vida. Musím dostat bez placení. Fuck. $1. On mi řekl, že plejtvám kyslíkem, tím, že existují. Včera si někdo hot dog. Dá si někdo vajíčka. Tak, suvenýry, co je tady za misi? Midget. Hey, lady, you okay? No, I'm not okay! Look at this! It's just a garden gnome. No, it's not! It's an insult! It's a joke! It's demeaning! I mean, I'll happily have kids laugh at me, or have grown men ask me to do bizarre things to them, but I will not have this! This is so degrading! Is there something I can do to help? Smash them! Smash them all! Old Bullwoodville's full of them! Please, I'll even pay you! Just make it stop hurting! Ty vole, banger. Klasický rockstar Lula. Look for garden gnomes and destroy them. Co ti jebe? Let's go, chat on doslova konečně zjistil, jak poslat to do nohu. Shooting range. Agrosektor pro. Počkej, střílej bandity a alkohol, evoidní ženský, jasný. Čet, sledujte, jak vyloženě vystřílím, max. To se nedá ovládat. To se kurva nedá ovládat. Chceš prefirovat jak zmrt, když jedou tyhle idioti. Tam furt obnovuje ty láhve. Time is up, ok, kolik mám? 10 price ticketů, to je dobrý, ne? Splish splash, $1. Simin, děkuju každopádně za 1000 korun českých, děkuju moc.
Děkuju za litro, ještě můžu vrzit dvoj TV Pro. Simina, který se konečně naučil posílat Duna, a ne Gypsy Caby. Jdu tady celý litro. Cože mám dělat? Aha, ono to míří proti mě. LOL! Drobnu jsem midžita do nádrže. Na první střelu. Plus 3 tikety. Ty vole, tak tohle. Let's fucking go, jsem dobrý, ne? Co je tady? Ride the squid! Squid game! Je reálně blbě z těch 30 FPS a z toho, jak to zve. Ty pičo. GG Collectible Card Earn. Co si ještě můžu koupit? I've been looking forward to this. Roller coaster. Jo! Jo! Čepište jenom tohle. Jo! Funhouse. Půjdeme má dovnitř. Přemůžu do Clownhouse. Hele, a jakoby, co je tady za hlavní misi? Ty máš jako ničit prostě ty gnomy, ale já tak nějak jako nechápu, kde jsou. To je, že jenom je ti jako zadala ty gnomy. Can you lend me some money? Si můžu koupit. Devilhorn. Jo, to je za 15 tiketů. Cože? Plagát s holkou, která je ve spodňárech. Skútr za 75 tiketů? Ty píčo, to jich potřeboval. To je vedlejšák, ale když je najdeš všechny, tak doslova můžeš mít hot GT sex. Dobré, čen. Simine, děkuji ti moc za dalších 1000 korun. AG, děkuji ti moc, bratře, děkuji ti. Hej, jednoho piváska na tebe, čem můžu vůbec si dvojí TV opět pro tohle šílence. To jsou největší donut z SK. Tady to lítá prostě konstantně. Vy jste tady jsou sami doktoři, právníci, CEO, manažeři, generální ředitelé, jo. Vyloženě odsud vychází ty nejchytřejší, nejvzdělanější, nejprospěšnější lidé. Hod prostě velké mysli přitahují další velké mysli. Do píči, on řekl, že můj táta mě zažaluje. Ta jo. Já jsem pouze sériový masturbátor. No a? Já přispěl teďko komunitě aťko jehem streamerovi, nic divné, ne? Vůbec to není divný, si mi ne. Ty do nás jsou lepší, se mám větší procenta. Ale komunita ocení samozřejmě tvoje giftsaby, takže je to vyloženě tvoje volba. Tatínek vám vyhlásí válku. Tak tím pádem zbývá už jenom tady jest ten quest. Ne. Oh no, ono se to stalo.
GG, Alkane. OK. Tak. Přece jenom i v této edici, v té spodě těch peček, to občas prostě crashne. Kde je safe? Dr. Krabblesnitch is busy. A tak v pohodě, že jo? No, bude lepší ho saveovat po každém questu, očividně. Imhotep. Imho, chat. Už je tu má láska! Můj milovník, Tom Lincoln! 41 měsíců, čeční, pozdravte Toma, jinak starasisti. Jsem v Londýně, ale můžu říct, že New York je lepší. Brzo bude 11. září. Tome, na 11. musíš přijet do Prahy, vyvěsit prostě americkou vlajku. Mě zas pomůžeme znova poslechnout tady ten skvělý soundtrack. Komunist to jíkde 34. Ale co bude skipnout, to skipnu, proběžnu to, co nejrychlejší to půjde. Po týdne my si to uložíme, dojedu na ten karneval, jenom ten quest vezmu. Nemusíme tam dělat znova ty minihry, pojedu zpátky a pak chybí a třetí mise. To je taková rána, ale jak se tomu zasměje. Dobrý. Kvále, tohle je jak banger OST. Na ten karneval nejezdí, budeš pak mít jiný quest, to vezmeš to naraz. Dobře, normálně bych to bral jako backseating a řekl bych ti, že tě sejmu. Ale OK. Musím ho trefit. Ty koko. Ale dostřelo. Dobrý, mám to. Rychle. Chat, fast as fuck, bojí, fast as fuck. Kdo se sbírá nejrychlejš, je nejlepší. Čau, to opravdu mi udělá radost, že hraješ tadyhle tu hru, děkuji. Mě to udělalo taky radost, protože ta hra je super. Vy jste skvělý! Úžasné publikum, skvělé publikum, chat. Nepleť se, nerde, tady makaj muži. Dobrá práce, karta, dělej. Zmrdě. 34. Za můj 13-hodinový playthrough mi to padlo asi 3x s tím modem. To je decent. Aha, 10x. Těším se, až budu mít ten badge a teď, když ho mám. To má jakoby je víc věcí, který máš. Máš tady tříroční, který já nemám. Máš tady tříroční badge. Máš byt v Praze. Máš přítelkyni. Vyloženě jako prostě jsi mě normálně natřel na chleba za ty 3 roky. Vidíš, jak prostě jsi vyrostl? A já? Vidíš se, jak vypadám já stejně jako 3 roky zpátky prakticky. Co to jich mě snipnu z toho skateu? Kurva! Do piče! Dobrý, to by bylo. Odevzdáme to a dáme save los, chat. Dáme save los, jestli nedám save, jsem čura medán a měl by mi někdo svázat. Koule. Tak to jde docela speedrunová tady ty mise, ne? Není zač. $10, davaj. $10! Čeje, nemej $10. Takhle mám zadáncu, reálně, jako teďko ten dlouštík. Takovýhle vibes, musíš do toho zapojit boky.
kdy bude Bully 2? Nikdy, protože vy furt kupujete Shark Cardy do GTA 5, i když je to 90 let stará videohra. Sorry chat, ale prostě nemůžete dávat peníze furt dokola za něco, co byste chtěli, aby bylo prostě lepší. To prostě nějak jako víš co, nebude tam motivace. Počkej, musím se savenout, doufám mě popos. Tak. Save, skutečně. Chtěl bych šel na hodinu. Co mu udělal s škrtí koul? Mu zakroutil Frantíkem. Sáhl mu na bimbáska. Now then, is everyone here? Excellent. Let's proceed. Já mu nad twister. Je tomu tak. Hail to the king, baby. A tři, dva, jedna. Let's go, chat Jemge. Absolutně. You're a natural at banging out the rhythm, Jimmy. Banging! Vypadá velmi nadšeně, je tak nadšený jako já při každé aktivitě. Precizní ručníka práce s rumba koulema. Če, možná vám někdy ukážu precizní práci s rumba koulema i na vás. 99% je slabý. Sorry, neposlouchám plebs, šikanuju je. Je to roleplay v téhle hře. Tak, kde je tady hlavní mise? Angličtina! Hattrick versus Galloway. School rules are quite clear on this subject. Quite clear! No alcohol on school grounds! To bude spíš. You're drunk! I can smell it on your breath. Huh? I can see it in your eyes. I'm not drunk. Drunk? In charge of children? What kind of monster drinks in front of children? A parent? A disgraceful one, yes. You've got a problem, haven't you? I'm just under a lot of pressure. Well, I'm a kind and supportive colleague, Galloway. And as such, I think it is my duty to get you sacked. Do whatever you want, Hattrick. You always do. The head will find out about this. You okay, sir? Jimmy. No, I'm not okay. I'm half drunk and I'm about to get fired. Fantastic. Oh, I'm a washed up old drunk and I'm only 34. English, you see, is a difficult subject to teach. I've tried any number of things to dull the pain. Yoga, meditation, needlepoint, looking at dubious sites on the internet. But nothing dulls the pain like scotch. Come on, sir, put that away. Are you mad? This is manna from the gods! Give me that! Let's get rid of this before you get busted. That's very kind of you, Jimmy. Miss Phillips is the only teacher to know about my vice. Take it to her. She will know what to do. Ty vole, já už pomáhám i učitelům, kamaráde, to nebudu mít jako moc... Vlmada! MF prostě. Najdi skryté lahve. Ty vole, kde jsi ještě ulil alkohol? Najdi láhev v kafetérii. Če, kam bych si schoval alkáč, kdybych byl alkoholik? Okej, okay, to je tás, to je mi k hovnu. To je jabko. To je někde vzadu v kuchyni, ne?
Dobrý, mami. Nic! Proč tam je to kdyby, či já nejsem alkoholik? Vyloženě jsem si otevřel jedno pivo. Jedno pivo za poslední týden. To je jako nelegální, jako přijete mě zavřít. Znamená to, vole, že se špatně vyrovnávám se svou životní situací. Teď chlastám, že padám normálně, nejsem skoro schopný streamovat, neudržím se na nohou, neudržím myšlenku. Polikám tady. Koncovky. Kde je ta lahev do píče? Ty pičo, jdou po mě. Neudržíš ani moč? To je pravda. Ahoj holky! Ty vole, proč si schovává? Če, proč si kurva schovává? Proč si schovává alkáš na dívčích záchodcích? Čet názor. Mami. Dobré. Tak, poslední ještě tam je. Mám to, co mám udělat? Mám to rozstřelit? Mám to! Vandalismus. Rychle. Tak. Ty pičo, vole. Že tady problémy hlavního učitele. Není úplně cool, ale angličtina je angličtina. Někdo to učit musí. Če, co planet tady je ten víkend? Jaký jsou vaše aktivity? Povězte mi něco o vašem zajímavém životě. Here they are. I think that's all of them. Thanks, Jimmy. You're welcome, Miz. Please, take this. Ty pičo, ty budu moc dělat voyeur fotky. Počkej, proč jsi zatím bezďákem? Co je pordání, drogy, budu masturbovat, mám noční celý víkend. Another job well done. Počkej, moment. Teďko můžu dělat photography lessons. Wow. Hele, bez děláků, Little Help 2. Thanks, kid. Okay, now let's train. Zítra mám pracovní party a po party koncert a po koncertu sex. Dobré, jakoby, ale vole, já jsem říkal, dejte mi nějaký aktivity, ne ať tady ty vole to, ne ať tady musím závidět. Co? Co kurva říkal? Ty vole, já nevím, jsem ho slyšel správně, řekl to, co jsi řekl. Zdravu dezinfikovat byt k sestřenici, vrátí se jí 13-letý syn z nemocnice s autoimunitním onemocněním krve. Wow. Já si furt myslím, že ten koncert a sex je o něco lepší. Mikron, díky za 41, Bariku, díky za 32. Počkej, saveuju hru. Tak. Budu koukat na tebe po večerech, přemýšlet, jakým způsobem se oddělat. Chat! Vyloženě, proč byste se oddělávali? To nechápu. Co chce taky gigače to ode mě? Narvi dva studenty do skřínky. TF. To samozřejmě můžu udělat. Navíc zítra se nebudete na mě dívat, jsem off. Hádej kam jdeš. Hádej kam jdeš. Jeho narvu do skřínky.
want some of me? Jak ho narvu do skřínky? Spíču pouštík normálně rozjeba. Jak ho mám nacpat do skřínky? Musíš do té modrý, co je už otevřená. Trespassing. Už je tma. Jsem v noci po škole. Ne. Sorry. Whee! Ditch the ditch. Já tě budu sledovat, když jsi zítra off. O ne, pražáci. Co? Já nejsem tu stej, proč mi řekl Fatty? Ten kundí bádek. Tak, chrupík s krysama. Drž hubu, vole, Errant failed, a co jako? A co jako, je to snad hlavní quest? A co jako? Co jako, že jsem to failnul, čet, znamená to, že jsem zklamání v životě, protože jsem neudělal jednu, vole, vedlejší misi ve 2006 videohře, portnutou na PC. Vole, to je tak, on neví ani, jak ho nacpat do pringliny, jak může vědět, jak ho nacpat do skřínky. No, jedno nechci vědět, no. Kde je ta mise? Čet, jsem retardovaný. Aha, já už to vidím. Ona je zpátky ve městě. Kam jde ten MF? To je furt ta mise, že musím jet za tou midgetkou, aby mi řekla, že musím ničit trpaslíky. No tak tam asi jedeme, protože já nic jiného teďko nemůžu udělat, nebo ještě můžu do hlavní budovy, ale tak stejně tohle z toho, stejně tohle čeká. I když počkej, vlastně, on říkal, že tam pak pojedu ještě na jinou misi a udělám to obojí. Ale co když lže, nebo neví, o čem mluví, nebo mě bejtí. Jeden jump, druhý jump. Toho Tony Hawka jsem chvíli nehrál, čet, buďte na mě mírní. Já musím do té kuchyně, že jo? Ona říkala, že další mise je v kuchyni. Oh! To bude skvělý. Ty pičo! To cíčko! Nice! Ah, shut up, kid! It adds flavor to it! Školní kuchyně, Uber. Sure. Try and get some bits in it! I've got performance anxiety! Get used to it, kid. You're a man. It's all downhill from here, my friend. Anyway, what do you want? Nothing. The head sent me. He did? Oh, yeah! I need you to go to town and pick up some meat and other things for me. Otherwise, I'm gonna have to put one of Ms. Phillips' cats in the casserole again. Okay. let me see. I need some meat from Yum Yum Market. Oh, and a razor from the barber's for my stash, and oh yeah, some new knickers from Worn In. So? I've had these on since last term. hurry up! Go, take my bike. It's that fine machine out there by the school gates. Če, nebudu jít do sova hledat tanga, že ne? Ty v píči, dalera. Če, kdo z vás měl takovouhle kuchyni na základce? Classic základka. Zcela klasické. Takhle vzniklo lečo. Ona prostě chce, abych jí... Normálně, ona prostě chce, abych jí koupil maso. Vyloženě nový spodní prádlo. A ještě něco. Tý bych stáhl punčokáče. To je teda solidní ba... Do píči, po mně jde Polda. Co těbe, proč... Proč ty bije na kole, Polda? Popos! GTA 5 Popos for no cap. Co to je, vajíčka?
Ty pičo! On mě vyloženě bastnul. Jsem stal dvě hvězdičky a zaklekl mě. Když dostaneš bastit během hodiny, tak tě doslova poldové vdropnou zpátky. Tady už není to kolo. Když se tam teď dostanu. Ty vole, teď koukám na pořad Máme rádi Česko a byla tam soutěžní otázka. Tohle má být KDC2, akože? Akože, broťani, tohle je KDC2. Kolik by si řekl? Myšáčku, dík za 50. Soutěžní otázka byla, kolik utratili Češi za videohry na konzolích a počítačích a mobile v roce 2018? 14 miliard. Fiala od té doby přemýšlí, jakým způsobem. Ty vole, chceš mě znají ty bezděláci? Nemáš aktivní my... Oh. Mission failed, we'll get him next time. To je ale good. Chad, nesmíte se mi, okej? Okay? Víte, že jsem insecure teď. Chad, ještě minimálně 14 dní na mě musíte být hodný. Měli jsme dohodu, ne? Po rozchodu máte měsíc, free pass, kdy jste na streamera konstantně hodný a nepíčete mu edgy témata. Vyloženě to je férový, ne? Jinak ten streamer třeba nemusí měsíc streamovat. Já místo toho přijdu, vyloženě streamu každý den. Jsem streamoval všechny dny, kdy jsem měl covid. Streamu ve všechny dny, kdy mám srdce na kusy. Hoši moji. Kdo zavedl jenom měsíc? To nevím. U někoho ty vole, to je horší, no. Někteří streameři vole, prostě, ty to mají ještě horší. Vůbec není to tak, že chlapi bývají po rozchodu měsíc pohodě a pak až se chtějí zabít. Tak my jakoby tak takhle, my jsme se rozešli už jakoby nějakou dobu zpátky. Respektive nějakou dobu zpátky už bylo celkem jasný, že to je v prdeli. Tudíž jakoby já už nemám svůj, já nemám první týden nebo měsíc, že jo. Ale... To neznamená, že to nemůžu využít pro vás. Nepadnul ten free pass, vole, když jste o tom nevěděli, tak jste se chovali doma jako kogoti. Takže chat, teďko právě, až 14 dní zpátky začal můj free pass. Ty vole, teď koukám na pořad Máme rádi Česko a byla tam soutěžní otázka. Kolik korun utratili celkem Češi za videohry na konzolích, počítačích a mobilech v roce 2018? Schválně, kolik by si řekl? Pojďte, jas, to nevadí, že ti to se začne, že na mi nevychází. Hele, já jsem měl jako 2 roky fakt jako krásný vztah, já jsem opravdu jako... To, že to nepokračuje, nebo že to prostě jednoduše, prostě tam jsou ty vole jináčí očekávání. Jako jo, jasně, to je na píču, jo. A určitě ty vole, jako samozřejmě bych ty vole, by to bylo pohodlnější a lepší. Pro mě teda, z mýho pohledu. Kdyby se to podařilo jako jakkoliv dát dohromady, ale ty vole, to nic nemění na tom, jako ty vole, nemůžeš to odepsat celý jako fail. Ty nemůžeš vole po jakoby 2 skvělých letech říct, kamo, to bylo celý skurvená ztráta času a je to úplně na piču. Ty jako 2 roky jsi byl fakt jako spokojený. Tak jako hej, no. Teď musíš prostě jednoduše vole posunout dál, ale chápeš ne? Haló? Co to? That's pretty cool. To je šínské jídlo. Oh, yes. The discount meat. It expires at midnight. Nebrečku, no. Dobré, už drž píču, vole. Píče už mě nudí, asi začnu píchat, kluky. Přistánu Tinder, to nemusí, mě stačí ty vole na Instači soukromý zprávy. Melichar měl pravdu. Potřebuju tohle, potřebuju... Co to je, taková břitva? Tak. Finální item. Hey,
And open! Co jsi řekl na to, že v 25 nemám vztah se zkušenost s vážným vztahem? To znamená, jak definuješ vážný vztah? Ty pič, co to tady kurva je? Kam jsem to vlezl? To je břitva na ten mustáž. Kde jsem si nechal to kolo? Co bys řekl na to, že kamarád 29 stále paní, 20 mi přijde v pohodě. Nebo jako... Není to asi jako norma, ale 20 není jako prostě podle mě věk, ve kterým když seš vole paní, tak by ses měl, věšet. Prý kamarád, jasně, sure! Sleduj. I'm on fire! Pičo! Co je z toho, kurva? Nechápem, ako to, že si nedokážeš udržet vztah. Axione, jakoby, že... Jakože... Je šokr, že to... Ty vole, to je v píči, kámo. Jakože... Jakože je nepochopitelný, že ve 22 nenajdeš holku, se kterou budeš po zbytek života a budeš s nimi dítě a oženíte se. Vezmete se? Že jakoby na první dobrou prostě, nebo na druhou dobrou, tak reálně jestli tam jako musí většinou klapnout. Nebo jako, jak to myslíš tu otázku? To já to ne, jakoby nerozumím. Nebo to je myšlený takový jako ve stylu... Co ty, kámo, co ty, ty vole, tobě může chybět? Když není spokojená s tebou, tak s kým, vole? To jsme všichni v píči. Tak. Good photo. Do prdele, vole. Zasraný photography lessons. Girls dorm. Bad photo. Jak bad? Myslíš ty vlajky? Ano jo... Neser mě, vole, tak mám jináčí kalhoty a co jako, vole? Náckové. Co tady za hru, to vypadá jak Tony Hawk bez skateů? Co jsi říkal? Look at this photograph! To byl učil, že ta postavička vypadá jak ty? Jo. Čemu se tlemíte, dementi? To není vůbec funny! Kurva drát. Myslel jsem si, že to je zabanovaná hra. Je to zakákaná hra. Jump around! Ještě jedna. Kamo, tak já nevím, MF se mě na něco zeptá, pak prostě pak ty vole, já normálně říkám, proč nerozvede ten dotaz, ono prostě nerozvede. Slováci zasraný. Denny, díky za 9, čus. On to ještě furt píše, to bude mega slovka. Sundal tě hned první argumentu. Ší. To by šlo, baby. Did you get your pants?
Ty musím se vrátit do třídy, jestli mě znovu bastnou, jak už se fakt poseru, protože hádej co, já budu muset jít znovu do toho města, protože jsem se nechal bastnout. 20 metrů od té kuchařky, když už jsem měl všechny itemy pro ní. Pro fury. Pro vařenu. Bacha! Přejí tolik lidí, kurva. To je mrtka. Já bych se bastnul do slečny Philipsové, jsem ještě neviděl. Jsem skvělý fotograf, baby. Kamaráde, zvládám uměleckou, zvládám i fotografickou. Let's go! It's easy when you know how. A pozor, Axion po 50 letech uploadnul zprávu. Co může ženě u tebe chybať? Nič. Tak to není důvod měnit, ne? A jak to přesně, a jako dle čeho soudíš? Jak konkrétně víš, že u mě nemůže být nic v nepořádku? Jako kvůli tomu, že mám prachy? No. To je jakoby, to reálně působí primárně na ty ženský, který já si specificky vybírám. A vždycky úplně, ty vole. Mně, na mě nejvíc apelujou definitivně ženský, který vím, že ty vole na ně zapůsobí ten, kdo má větší konto. Ty vyloženě vyhledávám. Do piče. Nemám nefunkční erekci, čert. Vyloženě chcete to vidět? Tak, last minute shopping, tuhle cutscenu nepotřebuji vidět znova. Bych si musel vyškrábat oči. Čaj, tentokrát ten quest netrounu. Dotřídí se všeho dobrého. Pojď nás, nesnaž se hovorit po slovensky. Já čtu jeho zprávu, brosky, takže sorry. Mňau. Ale partnera není důvod měnit, a i tak to v každém vztahu končí rovnako, na čo měnit to, čo máš za i to jisté. Co? Axione, ty jsi buď největší myslitel, no má je filozofický, ty je magor, sám takhle sedí vytesaný do kamene, anebo reálně prostě měli strašný sračky. A já nevím, k čemu se přiklonit zatím, ještě jsme to podle mě neprobrali dostatečně. Jak konkrétně, když vyměníš jednu osobu za úplně jinačí, tak měníš to za to místo, to nechápu. Jsi jeden z těch lidí, co prostě a jednoduše v tom vztahu zůstanou jenom protože s někým jsou, i v moment, kdy prostě a jednoduše už tam jako nic nefunguje, ne? Čekaj, jako to se opravdu drží zuby nechci. Šínské maso, prosím. Bingo, let's go. Čau, co tady za hru? Bully, je to v titlu plus kategorii. Od Rockstaru 2006 videohra, kterou jsem konečně rozjel na PC. A je to taky zakázaná hra. Což znamená, že všechny dnešní donos jdou na to, abyste mě dostali z vězení, jakmile mě zabásnou zítra v Prágu za hraní téhle hry. Ty jsi už hairstyle, když tu seš? No, jo, mám. Skvělý hairstyle. V title je šikana 4K, hodně. Tak, vem autobus zpátky do školy. Jo. Čemu jsem, proč jsem jistně kvůli těm kalhotům? Už je vůbec ne. Čau, Vojtas, jak bys poradil známýmu, co se teď od čerstvě prošel rozchodem, má problémy s erekcí a ve skutečnosti tajně gay a je otevřeně man-child. Zní jako skvělý chlap, abych ho rád poznal. Možná by byl dobrý remake na tuhle hru. Vážně si použil, vážně si řekl, že by bylo dobrý, aby Rockstar remakeoval nějakou svoji milovanou hru. A že by to bylo lepší. Jo, to fungovalo naposledy i před naposledy fakt dobře. Měli bychom to dát nějakému dobrému videu. Měli bychom to dát nějakému dobrému tomu.
týmu. Prosím, prosím, doběhni už jenom k té kuchařce. Prosím! You better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight. Nonsense! There are no fuzzy eaters at Woolworths. It'll last for a month! Easy. Let's go! Holy shit, tak si on normálně, filozof, jde nahoru. That's how it's done. That's how it's done. Čeká, si to savenu, pak to přečtu. Hail to the king, baby. Saving content. Tak, moment. Každý vztah ochladne a přejde z růžových okuliárov do krutý reality. Potom všichni hledají nový vztah nebo chtějí opět to, co bylo na začátku. To získají a po letech nebo po roku nebo po dvou zase ztrácej. Proto se to neoplatí měnit. Dostaneš to samý. Změň se s tím, časem ti to dojde. Podle mě to je sračka, protože to, o čem ty jakoby mluvíš, je, že já s tou souhlasím v tom, že první rok vztahu je většinou, pokud to teda jako si nevybereš opravdu jako extrémně špatně, tak první rok vztahu je zadarmo. První rok vztahu ti potahají čistě jenom hormony a to nadšení z toho, že to je nový a že tam máš obrovský množství poznávání a prakticky jako ty vole, první rok vole, tam se jenom šuká, tam víceméně jako to, že jo, tam jako nepotřebuješ úplně to, tam je ta novota. Pak to postupně samozřejmě jako padá do jako nějaký té rutiny, kde od toho druhého roku už to je o práci. Jo, je to o tom, že musíš vyvinout to úsilí, musíš vyvinout tu energii, musíš vymýšlet aktivity, musíš prostě a jednoduše vyhledávat ten čas, aby tam tohle to zbližování pokračovalo. Ale kurva fix ty vole. Přece do prdele, když toho člověka dostatečně poznáš za ten rok a dva, zjistíš, že to je jako nekompatibilní a že některé věci se nikdy nezměněj. Jo. Tak ty vole, když přece jako vyměníš ty vole za někoho úplně jinačího, tak ty budeš mít ano, to stejný nadšení ten první rok, kdy to bude všechno nový a fresh. Ale ten člověk bude přece kurva úplně jiný do prdele. Ty reálně jako opravdu říkáš, že nemá smysl hledat nikoho jiného, že na první dobrou prostě stačí ty vole zůstat s tím člověkem do konce života. Protože se jinak akorát bude opakovat ty vole jako ten první rok, který je prostě vždycky jako easy peasy. Já tomu vůbec nerozumím. Tak, co ještě za misi? Něco ve městě. Velice interesantní. Prachy na radaru reprezentují práci. Kdybych to formuloval jinak, třeba, že jakoby někdy to lidi, speciálně v současné době TikToku, Instagramu a takový ty jakoby iluze, že konstantně je někdo další za rohem dostupný, tak to strašně rychle zdávají. A já bych reálně ty vole se za tebe pral, za tvůj názor, protože to vidím stejně a mám takový pocit. Že v moment, kdy opravdu, že lidi si nevážejí, když potkají někoho, kde to opravdu očividně jako sedí a protínají se na několika styčných bodech, co se týče zájmu a tohlesto, tak jsou strašně pohodlný. A ty se nechceš přestěhovat, pro konec, boom prostě, a je to v píči, vole, není tam žádný kompromis, to je vlastně, jo. V tu chvíli normálně zahodíš něco, co tady prostě očividně fungovalo s tím, že hele, podle mě najdu někoho, kdo je takhle perfektně, vole, na tebe sedí. Za vyloženě, kámo, tady bude za chvíli někdo další. Ale ono, ty vole, jako prostě čím budeš starší, jak zjistíš. Hele, ty vole, bondy ty lidi, kteří opravdu byli také kompatibilní, oni nejsou kurva na každém rohu, ono jich opravdu jako za ten život, ty vole, máš šanci potkat na dýlek půl roku, pár těch lidí bude takovýhle. A až to už je příliš pozdě, v tu chvíli, ty vole, teprve přijde ten ever moment, kdy si řekneš, hele, jako možná, jako kdybych nebyl takovej pohodlný píčus, a nezahazoval prostě po dvou letech něco jenom, protože mě to nebaví, nebo protože tam náhodou jsou nějaký úskalí, na který nikdo nemá jasnou odpověď, protože ještě nikdo v té situaci životní nebyl. Ty vole, tak jako... Sequel the movie. Hany, jo, díky za 50, děkuju, bratře.
say to me, Hopkins? Do I know you? No, I'm Pinky, but I know all about you. Everybody's talking about you. Everybody says that you're mean and angry and you like fighting. Huh. Gary said you're so mad because you're sexually confused. Co? Yeah, well, Gary talks a lot of crap. Oh, I know. I don't like him. He likes to torture people. So what? He's not gonna torture me. Well, I'm glad you're not sexually confused. Really? Yeah. I like you, Jimmy Hopkins. Oh, yeah? But I need you to do something for me. What a surprise. I'm last in line, and this movie means everything to me. I'm gonna get terrible seats. Can you please get rid of all these people for me? Please, Jimmy? What's in it for me? I'm a princess! Oh. And I need people to do things for me! So hurry up, because I want to be first! Oh, man. All right. Miluji dominantní ženy, let's fucking do this, má královno. Vyčistit? Co? Já nesmím použít. To piči! Já musím odlákat. Kurva! Já nesmím používat násilí. Kurva! Já to jebu, zleru. Jedem! To bylo násilí. I don't see why something like this should happen. Aha, ok. Vrace zpátky ke kinu. Ty píčo, proč jsi nestoupal do té fronty? Hele, to je zase Eunice, já jí dám lásku. Dám jí čokošku. A pustíš mě do fronty, že jo? Odveď Eunice. Na osamělé místo. Pojď, utíkej. Tak. Ona chce být jediná v tom kyně, vole. O můj bože! Kurva! Jsi si zase naběhl. Budeš to pamatovat navždy, přesně jak tlustýlky jsou vděčný. Když jim budeš sponzorovat gym, tak to je něco jako investice, jak to říkal Barney Stinson, rozumíš mi? Protože jakmile zhubnou a budou fit a sexy, tak hádej, ke komu se vrátí, vole. To je dividenda. Well, I do have a few uses, you know. Oh, really? Well, you know, nice girls like nice flowers. Anyway, here's some money. It's the least I can do. And it's daddy's anyways. Kámo, ona mi řekla, že by se mnou byla, kdybych se narodil do lepších kruhů. We can work through these class issues we have. Oh, I'll work through your class issues, all right, sweetie. Class issues. Ale dobré, $15 je $15. Bohužel, je to pěkně na hovno. Jimmy comes through again. Seru na tebe. Greaseri stojí za hovno. Tohle beru. Tyhle tady je hnedka další quest. Potřebuješ květiny. No jistě, nebyla by to Rockstar hra, kdyby ty vole nebyly questy, které začínají tím, že potřebuješ nějaký item. Já se sejvovala to i ve, tady ve městě, nebo je to úplně na piču, musím vždycky dojet dom? Ne, úplně na piču, musím vždycky dojet dom. Valve Hotel. To zní velice laškovně. Dobré, ne? Jsem zpět na kampusu, noobové. Mňau. Počkej, tady to nesejvu. Uni. Není ta mapa něčemu podobná? Není. Ne. Dobře, to narval. Byl to skater boy. Jsem velký skater boy.
Jdu se vymočit a hned jsem tu. Tak. No a myslím, že jsme odehráli dost Bullyho pro dnešní den. Dobrý, že Dara funguje, takže to bude moc krásně někdy dokončit, což je fucking sweet. Fucking sweet, laddie.